Heidegger, to je dobrý pivo, ty vole. Ty vole, uděláme pivo Heidegger. A cmrdneme, a Schopenhauer, a cmrdneme do něj kapku ničeho, to je fakt, hele. Ty. Z Kutlochu Games.cz se vám hlásí podcast Fight Club s číslem 90. To je takové pěkné číslo a proto se tady sešli sami pěkní lidé, třeba Martin Bach. Čau. Tak, nebo Lukáš Grigar. Čau. A pak tady máme speciálního hosta, a to sice dvojče Petra Poláčka, které se jmenuje taky Petr Poláček, vypadá v podstatě úplně stejně a má stejné názory, ale přitom je to někdo úplně jiný. Ahoj. Ale nemluví, čau. Tak, my jsme teda, to tímhle to asi neukecáme, že tady nemáme speciálního hosta. A musíme se přiznat, že několik speciálních hostů bylo domluvených, ale nepřišli, nebo nějakým do toho něco vlezlo. Takže jsme tady takhle ve čtyřech a bratr tady Petra tak teda slíbil na poslední chvíli, že aspoň teda on tady bude, i když nebude až tak rozlišitelný. Připomínám, že na živý vysílání Fight Clubu se můžete dívat každou středu po 16:00, vlastně dneska po 3:00, na serveru Aunt TV, anebo si nás můžete poslechnout potom ze sestříhaného audio záznamu, který vychází ve čtvrtek na Games, anebo potom nějak během víkendu, po víkendu se na nás můžete podívat v HD záznamu na YouTube. Děláme toho opravdu hrozně moc. A teď k samotnému obsahu. Ještě předtím, než přejdeme na novinky, tak je tady oblíbené servisní okénko. Hele, Petře, říkal ti brácha, co máš říct? No nic moc, no, říkal něco, že mám vzkázat, že druhý článek o Fargovi i s tím videem vyjde dneska. Co ještě dál? Asi nic, se všechno. Já si víc nic nepamatuji. Děláme to hrozně moc, jak jsi říkal, Pavle. A příští týden bude Gamescom. Jo, to taky říkal. A Martin tady dneska seděl nad Facebookem a hrozně řešil, jestli se tam sejdeme se čtenáři, nebo s diváky třeba teď, nebo s posluchači teď, kteří nás poslouchají. Martine, jak to bude? Co to je za akci? No to já nevím, akci? Jako, jak to bude. Já jsem založil na Games.cz, brácha by to neřekl, jako Petru. Debil. Ale, nenadávej mu. Ale je to v rodině, ne? Já jsem založil na Facebooku Games, jako událost Gamescom, už asi někdy před dvěma měsícema. A trošku jsem na to zapomněl a teď jsem zjistil, že se tam... A vím, že jsme se tady o tom i bavili v podcastu, ať se tam když tak přihlásejí lidi a že když jich tam bude nějaký rozumný množství, takže bychom se tam třeba někde sešli. A teď jsem koukal, že je tam asi 14 nebo 15 lidí z řad jako čtenářů, tak si říkám, že možná bychom tam nějakou slezinu udělat mohli. Ale následně jsem se podíval do kalendáře, který Petr má na Google a... Zjistil jsem, že je tam nějak jakoby hodně schůzek, jo? Tak nevím, jako jak... A to si ještě neviděl ten kalendář, co má vytetovaný na zádech. Ale jestli to uděláme, tak to napíšeme na ten Facebook, tam na tu stránku toho, té události, tak tam napíšeme, prostě sejdeme se tady na pivě. Tam vlastně za jedním s tím pavilonem, doufám, že to bude i letos, ale... je tam taková pěkná jako lože, kde se dá dát pivo. Technická a tak, poznámka, no. Tato pivní zahrádka, tuším, není pro návštěvníky jako z řad veřejnosti, to je jenom pro nás. To je vlastně pravda, no tak nevím. Tak se sejdeme před vchodem na dvě minutky, čau. V případě my vám dáme večer vědět, kde budeme chlasat. Jo, to je taky. Začíná to být komplikované. Takže to ještě Martin nějak teda na tom Facebooku, že jo, nějak to jako pořeší to tam a určitě a pokud ale se to objeví na Gamescom. A ty, který o tom ještě nevěděli, pokud pojedete na Gamescom, tak se tam do tohohle toho klidně přidejte a budete informovaný případně. A ještě jedna věc, tady v servisním okénku, by jsem rád jako podotkl, že Smejky napsal takový report z DayZ, z DayZ, a je to docela zajímavě psaný a pěkně to asi vystihuje tu hru. A takový krátký follow-up k tomu, že vlastně nedávno jsme se dozvěděli, že DayZ po té, co zaznamenalo takový úspěch u hráčů, hraje to víc jak milion lidí, tuším, nebo si to stáhlo, nebo tak něco, tak vyjde jako standalone hra. Ale ještě o tom nic nevíme, žádný detaily, a tím pádem to nebudeme vlastně probírat v těch tematických novinkách. Já bych k tomu jenom dodal, že bratr mi vzkazuje, abych vyjasnil, jak to s těma článkama od Smejkyho je. Plánovaný jsou prý údajně 3 články, podobně tematický, plus ještě jeden článek, který teda se bude týkat přímo té hry, už přímo toho modu, už to nebude příběh, ale bude to prostě hodnocení toho modu. Třeba jak to rozběhnout, že jo, by tam taky mohlo být. No, bratr říkal, že tím, že to není reakce na to, co tam některý lidi píšou, kterým se tenhle styl nelíbí,
ale je to tak plánovaný od začátku, takže, takže pokud tohle někomu nevyhovuje, tak tady tyhle příběhové věci číst nemusí. Nemusí, přestože mně osobně teda přijde, že to celkem ukazuje to, jak různě můžeš ten mod hrát. Ale pokud to někomu nevyhovuje, tak si hol počká prostě na nějaký jako, trošku jasnější. Jako, co se reakcí týče, tak možná jenom taková ještě mini informace, jak jsme se zmiňovali o tom rozhovoru s Brianem Fargem, tak ten se dostal až k němu a psal a byl rád a my jsme rádi, že byl rád, takže třeba jestli bude na Gamescomu, to se nějak ještě nevyjádřil, tak tam s ním uděláme něco dalšího. Každopádně to video další vyjde dneska, že jo? Dneska a ještě, když už jsme u Daisy, tak na konto oznámení právě samostatné hry, prej budete mít rozhovor na Gamescomu, který se bude týkat přímo, ale už teda jako tý samostatní hry. Super. Zkazuje bratr. A nakonec servisního okénka ještě informace, ti, kteří se na nás teď dívají, tak vidí, že je tady alkohol a ten je tady kvůli tomu, že Martinův Bach má, Martinův syn, Martinův Bach má dneska narozeniny. Ne, mně se líbí, jak se ty svede jako na mě všechno, přitom tady jako zásadní zpráva bylo, že Petr má žízeň a kvůli tomu se jako bude dneska pít. A nakonec Petr nepřišel, Petr zůstal v hospodě, jako, no. Takže poslal jenom bráchu. A teď už půjdeme na samotné novinky. Minulý týden proběhl QuakeCon a na něm tradičně vystoupil John Carmack z id Softu, aby světu řekl, jak se mají věci v jeho hlavě. A z jeho projevu jsem tady vybral pár takových zajímavých informací, třeba omluvu nejen za spackané technické provedení Rage na PCčku. On vlastně o tom Rage hodně mluvil, říkal, proč to dopadlo, jak to dopadlo. A jaký ponaučení, Petře, by se dalo říct, že si vzal jakoby z toho failu Rage na PC, nebo vůbec jako z celý té hry? No, naprosto krásný ponaučení, že mají lidově řečeno držet hubu o svých připravovaných projektech, dokud nemají nic konkrétního, o to víš, že? Oni představili v podstatě Rage společně s tou novou technologií, to je pětka nebo čtvrka toho jejich ID techu. Teďka přesně nevím, což je někdy před čtyřma... Od té doby, co se iPadu 3 říká iPad, ne, tak přesně. Se na čísla nehraje už. Před čtyřma nebo pěti roky, kdy prezentovali tu technologii a zároveň řekli, že na ní bude postavená nová hra, přestože v té době, jak o pár let později přiznali, kdy představili skutečně tu hru, tak v té době ta hra de facto neexistovala. Tam byla jenom technologie, a nějaký možná nápady, které se později objevily ve hře, ale ne samotná ta hra. Což je docela pěkný a já bych byl rád, kdyby se toho držel skoro každý úplně vývojář. Proč se na mě směješ? Já jsem směl na tebe, já se směl na Martina. Jo, dobře. A proč se směl Martina? Protože byly to třeba takové ty věci, že když jsem o nějaký onlineovce mlelo hrozně dlouho dopředu a potom to očekávání bylo příliš velký a ona je nenaplnila. Mě třeba fakt vyhovuje, i z pohledu jako pracovního mě vyhovuje přístup Rockstaru s GTAčkem, jo. Můžete jim to věřit nebo ne, ale oni řekli, že dokud prostě nebudeme přesně vědět, jak ten a ten prvek bude vypadat, co v té hře bude a nebude, tak ho ní nebudeme ukazovat, nebudou obrázky, budou videa a nebudeme o ní mluvit, což je prostě paráda, protože z mého pohledu jednak o té hře nemusím psát každý týden nějakou pidi kravinu. No to je z tvýho pohledu, ale ano. I z pohledu jakoby čtenářů je myslím zajímavější dostat nějakou ucelenější várku informací, než dostat, že vyšly dva obrázky. Přesně, a hlavně dostat finální informaci, to je to, co si možná ani spousta těch vývářů neuvědomuje v momentě, kdy vydávají informace, které jako nejsou fakt finální, nejsou úplně jakoby není to balík jakoby nějaký uzavřený, tak logicky novináři a veřejnost ještě mnohem víc si tam doplnějí, dofabulujou svoje vlastní věci a pak z toho vzniká spousta nedorozumění, spousta falešných očekávání a ta hra, možná teď trošku už přeháním, ale ta hra kolikrát z toho může ve výsledku na to může tratit, že jo? Jako jasně, vznikne ty nedorozumění zároveň tě, ale vznikne povědomí o té hře, že jo? Což taky. Jakoby pokud děláš GTAčko, jak si můžeš dovolit jako kašlat na to oznamovat nějak hodně dopředu. Pokud seš v CD Software, tak si to taky můžeš dovolit, že jo? Ale naprostá většina těch vývářů si to dovolit nemůže. No, ale mluvíme o tom, že musí, že všechny tady ty informace, ty hry jsou puštění dopředu. Ať už třeba protože a teď se budeme s Martinem překřikovat chvíli. No. Ne, že všechny tyhle ty informace, které jsou puštění dopředu, tak v podstatě jsou marketing, že jo? Je to reklama. No. A proto není pro ně výhodnější třeba začít to pouštět půl roku před vydáním a nikoli 4 roky před vydáním. Ale spousta těch vývářů to dělá i z jiných důvodů, než jenom sehnat publikum, že jo? Spousta z nich to dělá kvůli tomu, aby sehnali publishera.
Jo, jako tam, no, tam jako by to má jasný, ale oznámit, tak oznámit tu hru půl roku předtím, jako taky tady bylo spousta takovýchhle titulů, jo, a vypadá to, že prostě lidi si, jsme se bavili před nějakou dobou o té hře Hard Reset, o té polské střílečce, že jo, kterou jako přesně Petr jako taky říkal, to je super, oznámili to 3 měsíce předtím, než to vydají, prostě a takhle. Ale já mám i pocit, že mezi lidma se pak jako bez ohledu na to, jaká ta hra byla jako v finále, tak se prostě rozšířil takový názor, že to je prostě budgetovka, je to taková. Ale to byla budgetovka. Byla, no, jako, ale jako tam, víš co, tohle je právě příklad, já vím, jak to myslíš, ale tohle je příklad zrovna, kdy to vyšlo, jako jo. Oni to fakt představili pozdě, až teda jako by mohli podávat informace. A já mám pocit, že ta hra jako nedopadla vůbec špatně, jakoby celkově, ano, byla to prostě budgetovka, oni se tím nějak netajili, lidi to tak přijali. Jenže ty tím, že uděláš pořádný hype, tak můžeš i z budgetovky udělat 3Ačkovou hru, že? No, jenom, ale jenom do té doby, než to vyjde, a ta hra prostě, neříkám, že prostě recenze prodávají, spíš naopak, jo, ale ta hra prostě pak vyjde, dostane 4 z 10, a určitý jako nějaký poměrný procento těch lidí, který třeba i řeší recenze, se na ní vyborné, nebo prostě zklame to jejich očekávání, že o těch si nic od těch vývářů nekoupí. A jo, jako je to samozřejmě mnohosečný, to absolutně nepopírám a je potřeba s tím zacházet úplně jinak, pokud děláš jako fakt nezávislou hru, pokud jsi nějaká střední firma, nebo pokud jsi někdo jako Rockstar, nebo zrovna ID Soft, jo, ale ID Soft, mimochodem, já na tohle to navážu, co říkáte, abychom se vrátili zpátky ke Quakeonu, tak se očekávalo, že se tam řekne třeba nějaká informace o Doomu 4, což se teda nějak zvlášť nestalo, ale padly takové informace, jakože ID Soft stahuje vlastně všechny vývojáře, že jo, do jednoho týmu. A že ruší mobilní divizi. Ruší mobilní divizi a že vlastně všechny síly té firmy budou upřený na to, aby byl Doom 4, o kterém tam nevíme absolutně nic. Nebo myslím si, že o něm nevíme nic, krom toho, že můžeme očekávat, jaký typ hry to bude. Co byste od toho Dooma 4 očekávali? Tady Martin, ten neměl moc rád trojku asi. Ale tak co byste očekávali od čtyřky? Mě trojka připadala v pohodě. Recenze v levelu, vys recenze v levelu. No. Ale ne, mně se trojka fakt docela líbila. Jako. No, a co byste očekávali od čtyřky? Co očekávali od čtyřky? Jako Lukáši. Moment, teď tady zrovna odpovídám do chatu. Tak já zatím můžu, jo? Jasně, brácho. Vzhledem k tomu, že já jsem trojku nikdy nějak extra pořádně nehrál, já nevím, jestli jsem to třeba hrál do půlky nebo tak dál. A jako fakt si mnohem víc pamatuju jedničku a dvojku, jo, která jako mě ve své době teda bavila. Tak já bych očekával, že i v zájmu všech svých fanoušků udělají jakoby arkádovou, spíš arkádovou, ale fakt pořádnou robustní střílečku s výborným multiplayerem, která hlavně díky tomu multiplayeru přežije, nebo bude prostě relevantní třeba další dva, tři roky, kdy na ní můžou navázat různýma DLCčkama a tak dál. Mně totiž přijde, jenom abych ještě se vrátil k tomu, že stahují všechny ty zaměstnance. Oni si strašně jakoby rozeplí křídla, že jo. Udělali několik mobilních her, které byly jako výborný, že jo. Třeba Rage na iPad bylo úplně Rage super. Rage na iPadu ještě předtím, když si vemu. Vám se to líbilo? Jo. Mně teda ne. Když si vemu Doom jako RPGčku, který udělal Silent Critic. I Wolfenstein, který udělal jako RPGčku mobilní. Mm-hmm. To bylo výborný, jako strašně mě to bavilo, ale nebyl to jejich core business, že jo. Ta firma není zase jako, že by tam dělalo 300 lidí. Já mám pocit, že oni jsou tak jako někde kolem stovky maximálně se pohybujou, jo. A teďka pod Bethesdou navíc si nemyslím, že si můžou úplně jako vyskakovat tak, jak si mohli vyskakovat, když byli nezávislí. No, Karmak může lítat, že jo. No, třeba Quake dělal Ravensoft a ta čtverku a ta hra jako nebyla bůhví jaká, kdo ví jaká, čím si poškodili tu souznačku, takže mě by dávalo smysl, když se fakt budou soustředit a udělají z Dooma čtverky to, co jako spousta lidí ještě vnímá jako Dooma. Jako Ale jakoby hlavně oni jsou prostě v dost jiný pozici, že jo, no. V té době, co jsou pod Zenimaxem, no, tak už jsou prostě jako interní jejich studio, musí dělat, jako, nebo ne, asi mají nějaký rozhodovací pravomoci, jo, určitě, ale jakoby už to není takový, jako dřív, když si mohli udělat, prostě Rage byl přesně ten případ, už jsme se o tom bavili taky kdysi, jako Duke Nukem Forever, jo? Že prostě najednou studio, který fakt si mohlo dělat, co chtělo, mohli si prostě zkusit vymazlit nějakou hru, tak, jak je prostě napadne, a
to byl prostě hlavně asi ten důvod, proč to dělali tak dlouho. Mohli si to prostě dovolit, mohli to pořád prostě nějak upravovat, předělávat. Vlastně potom, co je koupil ZeniMax, tak evidentně padlo nějaké rozhodnutí, tak už jakoby dost a budete to muset dodělat. A teď bude možná to samý s tím důmem, že jo? Že už prostě musí... A ono hlavně jako iCoft je firma, která nějak zvlášť netěží z toho, že by dělala spoustu her, že jo? Nebo že by dělala obsahově zajímavý hry. Teď jako je prodává hlavně ta technologie. A Karmak to není nějaký geniální... Oni nelicencují ani, že jo, už teďko. Prostě, okay. Já nevím, proč vlastně ještě pořád dělají vlastní engine. Jako. Otázka je, jestli Doom třeba bude na vlastním, ale asi jo. Tak jako, víš co, když... No Doom musí být na vlastním, ne? To má být ten novej přece. Samozřejmě. No a možná z toho bude, dejme tomu, že z toho třeba bude těžit potom víc studií, které jsou pod ZeniMaxem. Jsou pod zemí, že říkáš. Každopádně, jako, když třeba teďka jsem se díval zpětně, jsem psal o té, nebo bratr psal o BFG edici Duma 3, jak jsem se díval zpětně na jako záběry z toho původního Duma 3. A ono ti to člověče furt vypadá, tak jako, že, jako je to naprosto v pohodě, což znamená, což jenom potvrzuje to, že iCoft je spíš technologická firma, než jako obsahová firma. No a co mě ještě teda jakoby v souvislosti s tímhle udivilo, s tou reakcí na Rage, s tou jejich negativní reakcí, takhle jako post s tím povídání, jak se bavili, jak prostě nevychytali právě ten obsah a tak dál, ale já třeba nemám pocit, že by lidi měli problém s obsahem Rage. Jo? Já si myslím, že tam byl hlavní problém prostě v těch technologických problémech. Jako myslím si, že tak to on tam snad jako změnil. Já teda si přiznám, že jsem tu jeho keynote tak neviděl, protože dneska jsem se na ní chtěl podívat před podcastem, zjistil jsem, že má 3 a 3/4 hodiny. Někdo jí srovnával s naším nějakým kecáním ve Fight Clubu a prej to je lepší. Jako, no, prej to je technicky jako erudovanější. Ten keynote. Karmakův keynote, než naše povídání ve Fight Clubu, což mě upřímně dost překvapuje. Kdybychom dostali prostor mluvit 3 hodiny v kuse, tak taky bychom řekli. Přesně. Hele, Fidel Castro, ten zvládl 8 hodin. Protože my jsme v podstatě na naprosto stejný úrovni, co se týče technické erudice, jako je jeden z nejlepších programátorů na světě. Že? Logický. Samozřejmě. Dává smysl. Já chci říct, mě u toho Rage překvapuje právě jako takový to celkový vnímání, že to byla nějaká slepá ulička, nebo co podle mě to jako jenom podělali ten start, podělali prostě ten... Na PCčku. Na PCčku, a i na PlayStation, to nějak jebalo se to. No prostě to podělali, jako zhrnul bych to do toho, to podělali jedno kde a jako podělali to. Ale většina hráčů, který s tím měli trpělivost, nebo to pak rozchodili v pohodě, nebo k tomu přišli pozdějiš, tak mi přišlo, že naopak jako... tak jako byli příjemně překvapení a říkali, jako ta hra je prostě, ta hra má rozhodně něco do sebe, rozhodně by mohla být v x různých směrech lepší, ale že to byl právě ten návrat k té arkádě, nebo k takovým té ryzejší akci. Já když to třeba srovnám s tím, co všichni jako hrozně vzývali svýho času Painkillera a doteď jako je vzývaná ty Poláci, co to dělali, jako že oni jsou ty, kteří vrátili ty starý dobrý časy, to mi přijde, jako, že to je úplně nesrovnatý, že Rage je v tomhle tom, to je ten návrat, který ale zároveň jako je krokem dopředu nějakým směrem oproti prostě Painkilleru, který mi přišel fakt jako dobře, je to hra, která odsejpá, ale přišlo mi to jako něco naprosto nezajímavého. Až to Rage je hra, která má obrovský potenciál. Že já si myslím, že v tomhle je celkově jako hrozná chyba, když se jako vývojář omlouvá za svou hru, jako jo, protože to jako, to vůbec jasný, prostě nechápu, jo. Jako dělá to i Molinu to udělal kolem to dělal Fable 3, že ten se omlouvá prakticky po každý hře. Jo. Ale on omlouvá to, že ji nejdřív vyhypoval brutálně. Mně prostě ale přijde jako tohle to úplně je to jako divný, tyve. Tak jakoby udělám něco, stojím si za tím a pak dělám teda na nějaký další věci, že jo. Hele. Ale omluvit, mně to připadá, že prostě děláš jako i trošku blbce z těch lidí, kteří to hráli a líbilo se jim to, jo. Prostě, víš, jak se to říká prostě. Já když bych někdy něco napsal, tak bych se po to taky podepsal. Ale no možná, kdybych takovou knihu napsal. Ne, ale víš, že jakoby koupilo si to teda nějakých pár set tisíc lidí, jako, a on teďkon jim po roce a něco jim řekne, no víte, my se jako omlouváme, ona to je vlastně jakoby docela ptákovina, my jsme to chtěli vlastně udělat celý úplně jinak. Fakt to bylo takhle, a, jakoby, to ten tón byl takhle ostrý? Byl ostrý, no. Jako hodně. Tak, jakoby fakt to působí jako, proto jsem tak jste jako blbý, že se vám to líbí, jo, když sám autor říká, že to stálo za hovno. Ale vlastně. Právě, že mluvil i o tom obsahu, přitom já měl třeba z Rage zrovna pocit, že jde se zrovna začíná jako rozumět tomu, jak udělat nejenom technologii, ale i jakoby docela solidní v obsah, jo? Jako, že na tom fakt jako zamakali, že si uvědomili, že v těch předchozích hrách to bylo hlavně o té technologii a teď teda v obsah. Mm-hmm. A že jako už
našli tu cestu k tomu a najednou prostě přijde a fakt na mě tak působilo jako přesně jak Martin říká, jo, jakože mi řekl, že jsem vůl, protože se mi to líbilo, bo já první moje reakce byla, ne, to bylo v pohodě, jako, jo. Nemyslím si, že to je dobrý, jako nějaký střízlivý hodnocení typu postmortem, jak třeba, jo, kde fakt jedeš fakta. Je naprosto v pořádku, ale tady to vyplývá z trošku z toho, že oni žijou v určitý bublině svých fanoušků a diskuzních fór. Z tohohle to podle mě vzniklo celý. Ale zároveň, a zároveň je to takový ten populismus ve smyslu, jo, hele, tak my tady budeme najednou upřímní a skromní. Karmak a... jako není člověk, nebo aspoň nevím. Karmak není člověk, to je pravda. Z jeho jako vyjádření a rozhovoru, který by právě ten populismus nějak jakoby uznával a řídil si jim, jo, to je prostě programátor na něm, je to... Tak v Zenimaxu dostal, víš, na řízení, že to musí říct. Ne, Pavle, to neříkej, jo. Korporace vládnou. Si budou myslet, že to je pravda. Ty. Corporations are people, my friends. Ty. Není to pravda. Ty jsi tady, Petře, zmínil tu BFG edici Duma 3, která je vlastně jako faceliftovaná ve všech směrech, jsou tam dokonce nějaký, je tam nový obsah, 8 nových misí, jestli se to dobře pamatuju, snad i nějaký nepřátelé. A to souvisí s tím vlastně s poslední věcí, kterou bych tady rád probral, kterou Karmak řekl na Quakeconu a která mi jako hrozně, tak říkajíc, jako sedí nebo jako vibruju s ní. A to sice, že když vyjde hra, tak potom vývojář by se o tu hru měl ještě jako několik let starat dál a nemyslel tím jako vydávat DLCčka nebo pečovatý, ale že by se o ní měl starat tím způsobem, že třeba udělá právě to, co udělali s tím Doomem 3, to znamená jako faceliftujou to. Nebo co udělali třeba CD Projektové se Zaklínačem, že jo? Jak vydali potom tu rozšířenou edici, kde opravdu bylo jako mnohem víc věcí navíc, ale zároveň to byla pořád jedna a ta samá hra. A mně tady tam ta myšlenka přijde jako hrozně správná, protože většina her, které dneska vyjdou, ať už jsou jak chtějí velký, tak potom těží, řekněme, z nějakého rozšiřování přes DLCčka, ale zůstávají stejný. A už se jako nepřizpůsobují nové technologie, která třeba vyjde za rok nebo za dva roky. A tohle je způsob, jak ji udržet díl při životě. Já souhlasím, jako nejlepší způsob podle mě je udělat tu souhru modovatelnou. No. To je nejlepší způsob, protože lidi... Abych slyšel Bethesda. Protože lidi podle mě, jak je jich masa, a jsou tam fakt lidi jako naprosto šílený, tak aspoň u těch her, který teda mě zajímají a byly modovatelný, tak vždycky vymysleli jako mnohem lepší obsah, než byli schopni vymyslet ty vývojáři. Což je trošku smutný na jednu stranu. To není smutný. Je to smutný. Ne, to je... Ve chvíli, kdy jako vymysleli lepší počkej. Obsah... Ne, jo, že jako přebijou opravdu nebo dodají do té hry něco, co si říká, že by tam mohlo být snadno. Ale tak ty, prostě jako víš co, kdyby smutný ti to připadá, no, protože... No, jako když to udělali opravdu lepší než vývojáři, tak dost často vývojáři se ozvou těm moderům, hele, udělali jste to dost dobrý, jako ne, já neříkám, že to je jako verbovací tool, tak přece, je to... To přece lidu. Není smutný, tam jde o to, že pokud by měla platit teorie, že ty vývojáři, co dělají hry, tak to musí umět líp než lidi. Tak to by znamenalo, že by to musela být jako nějaká vybraná all-star squadra. Jako... Jsi samý Karmakové. Jo, to prostě jasný, nejde. Ale já teď jako rozlišu mody, které prostě opravdu přinesou něco nového, protože se na tu hru najednou prostě ty nástroje použijou úplně jiným způsobem a mody, které jakoby tu hru dodělávají, což mi přijde i proto třeba lidi nadávají té Bethesdě, protože jim přijde, že některý z těch základních modů v té hře prostě měly být sami od začátku a že tam ty tvůrci nedali, není to, že by neměli, samozřejmě musí prostě někde se zastavit, nemůžu tam prostě si přisypávat do nekonečna, ale že je tam jakoby určitý limit, kde ještě by to mělo být jít na vrub těch vývojářů, protože lidi to pak takhle popisují v těch komentářích, že prostě doděláváme tu hru za vývojáře, což je samozřejmě špatně. Že? To není špatně, jako, tak no, to je prostě prostá logika. Dejme tomu, že 2 miliony lidí vymyslí a mnohem víc a prostě napadne tě mnohem víc věcí v rámci komunity, než napadne, já nevím, 150 lidí. To je prostě logická věc. To je jasný, ale prostě... Tam je jako otázka, jak on to tam ten Karmak myslel, jo? Jestli si spíš prostě nedělal nějakou pozici pro jakoby budoucí nějaký projekt ala Team Fortress, prostě, který jakoby bude nějaký free to play a bude se to tam řešit tak, že prostě opravdu si budeš stahovat. Pak už má smysl se jakoby věnovat té hře 2 roky, 3 roky a takhle. Když vydáš krabicovou hru, jako to dělá třeba CD Projekt, tak jakoby v podstatě jediný důvod, proč
teda tam dělají to, co oni dělají, je podle mě jejich image. Jako. To, jakoby není myslíš, žádná, to podle mě není žádná, no, jako, to... žádný komerční přínos to pro tu firmu zásadní. Prostě no nevzal. Image, jasně, ale hele, CD Projekt je dobrý příklad v tom smyslu, že na tom zkusím jinak prosadit svoji pointu. A to je, že CD Projekt dělal toho dalšího Zaklínače, teda ten opravoval tu dvojku proto, že dál balancovali ten soubojový systém, dost to jakoby překopali. Samozřejmě přidávali tam nějaký nový obsah, aby to nebylo jenom jako, protože jsou to prostě šílenci, ale a je to super, že to takhle dělají, že mají to nadšení, ale oni tu hru jakoby dál ladili a to třeba mi přijde, že kdyby to byl případ někde jinde a ladili to za ně lidi v modu, tak to je prostě ten případ, kde je to špatně. Jenže... Prostě ta hra má vyjít, prostě ta hra, je to, kurva, je to jedno autorský dílo, tak to má mít prostě začátek, konec a má ten obsah má být nějakým způsobem vyladěný. Že to pak lidi budou rozšiřovat a ale počkej, to je super. Ale to je strašně jako široký jako pojem vyladěný. No jasně, však já tady se snažím definovat ten moment, nejde, kdy to je špatně. No podle mě to jde například u toho CD Projektu, kdy prostě oni to dál jakoby skrz ty další edice jen, prostě tu hru opravovali. Jako, není modovatelný. No není, však já říkám, a teď si jenom... Hypoteticky představ tu situaci, jako, to nejde, hrál, kdyby to místo CD Projektu dělali hráči. Jak jsem nikdy neměl potřebu nainstalovat si nějaký mod nebo jako použít nějaký mod. Jo, vždycky ta hra byla hratelná sice z bugy, ale dalo se to s ním nějak smířit a byla dohratelná. Já to měl vždycky spíš proto, neměl jako, jsem pocit, že bych to modem potřeboval opravovat. Že ten mod to vylepšuje, nebo prostě můžu to hrát nějak jinak. To je každopádně jedno, jako z mýho pohledu je úplně základní chyba, pokud ta hra je modovatelná. Všichni to ví, tvůrci to podporujou, tak je základní chyba rozdělovat tu hru od těch modů a rozdělovat tvůrce a od komunity a řešit, kdo co udělal špatně a kdo co udělal dobře, protože to je jedno dílo a už samotný fakt, že je modovatelná a oni to podporuje prostě dobře. Mm-hmm. A co si o tom myslí brácha tvůj, prosím tě? Já nevím, asi někde leží pod stolem. Stávej. Ne, nebuď ho. Dobrá, tak to byla taková trošku... debata, která se nám zvrhla od toho, jak teda podporovat hru delší dobu, tak se nám zvrhla na mody. Já se vrátím k tomu Carmackovi už vlastně v rámci jiné novinky. A to sice v rámci virtuálních brýlí Oculus Rift, nebo jak se to čte, což je projekt, který se objevil na Kickstarteru. Jde o virtuální brýle, které si posadíte na hlavu a vidíte s nimi věci. Ach, ten tvůrce požadoval tuším 250 000 dolarů nebo nějakou takovouhle částku a dneska, když jsem se díval, tak měl už 1,5 milionu po asi jakože o 3 dnech nebo 4 dnech, nebo jak dlouho to tam visí. Psali jsme o tom určitě na Games. Je to jako takový ten přefinancovaný kickstarterovský projekt a oni potřebují ty peníze ne proto, aby začali vyrábět ty brýle jako masově, ale aby udělali devkity pro vývojáře a aby ti vývojáři na ty brýle začali něco dělat. Lukáši, ty jsi nedávno plamenně o tom někde mluvil, teda jakoby mimo záznam. Jak to funguje? No já, protože jsme byli vždycky dost kritizovaní, když se bavíme o nějakých technických věcech a že o tom pindáme nesmysly, tak jsem si dal tu práci, abych zjistil, jak tady ta technologie funguje. Prostě těsto bude. V podstatě je to virtuální realita, jakoby model virtuální reality, kterou si nasadíš na hlavu a jde o to, že tam jsou ty displeje, ve kterých běhají takový hrozně malý permuníci. A oni hrozně rychle jakoby chrlej barvy na tvojí sítnici, který má modelou tu scénu, jo. Takže to vlastně ti to kompletně zaplní celý pohled. Je to neuvěřitelný. Já musím říct, že jak AC Clark říkal, že pokročilá technologie je nerozlišitelná od magie, tak vlastně tady ta technologie těch permuníků je naprosto neskutečná. Ale není důležitý, jak to úplně funguje. Důležitý je jedna věc. Ty různý VR helmy a tyhle ty srandy, to jsme si prostě zažili někdy ve 90. letech hraných ten boom. Vím, že na Excalibur Show nějaký... Tyhle, on tam hraje nějakou hru na tom iPhone. Ne. Na Excalibur Show. Tady ten hraje basketbal, tamhle ten si hraje na iPhone. Ty jsi 33. Ať si hrajou. Ale poslouchám tě, první. Já schodil 570. Ať si hrajou. Tak prostě ukázalo se, že všichni jsme viděli, protože jsme byli fanoušci cyberpunku a představili jsme si prostě Johnnyho mnemonika, jak si nasadí helmu a bude lítat prostě v internetech. To vydrželo minutu, než jsem se málem zblil. No, bohužel to prostě nefungovalo. Nefungovalo to ze dvou konkrétních důvodů. Ten první byl jednak to, že ti to nepokrývalo prostě ten výhled kompletně, že to byly dva displeje, které ti zblízka prostě blikají jako o závod do ksichtu, respektive do očí. Takže to bylo extrémně nepříjemný, velmi záhy. A druhá věc je, že ta technologie má fungovat tak, že aby se mohl plynule rozlížet hlavou, že jo, aby se prostě koukal a skutečně viděl teda ten virtuální prostor. A
ten head tracking, to sledování toho pohybu hlavy strašně lagovalo vždycky, jo? Nebo tam prostě byl lag, který se zdál, nebo zatím byl nepřekonatelný a tím pádem to působilo nepřirozeně. Co se týče tady toho Oculus Riftu, tak proč se o to má člověk asi nějakým způsobem zajímat, nebo proč jsme zpozornili, je to, že ten tvůrce tvrdí, že tyhle dvě věci vyřešil. Respektive on to nejenom tvrdí, tady někdo už psal do diskuse, že to je UJA 2.0. Tady je velký rozdíl proti UJA v tom, že Oculus Rift byl představovaný na E3, teďka aktuální. A ohlasy na to jsou, že to je fakt boží. Jakoby nejenom od... Stačí se podívat na prezentační video na tom Kickstarteru, kde ta všechny jako velké hlavy herního světa říkají, to je právě jedna věc. Uchvatný, a je to teda jako propaganda jako svině. Je tam prostě tam lidi jako Gabe Newell, je tam právě ten Carmack, který je nadšený. To samozřejmě k tomu člověk může být ještě obezřetný, můžeme furt podezřívat, že prostě Newellovi poslali, já nevím, nějakou prostě roční zásobu donatů, jo, nebo něco, aby tam teda nastoupil. A měl vousy, já jsem nevěděl, že má teď vousy. No, on se hrozně zarost. No. A ale můžeš, neschud. Myslíš donatů nebo donatů? Donatů nebo donatů? Zarost donatů. To je právě rozdíl. A chci říct, že právě i ohlasy od nějakého plepsu, nebo neúplně plepsu, ale dejme tomu herních novinářů, nebo nějakých takových paznechtů, co se tam dostaví na tu prezentaci, tak jsou včetně, myslím, třeba jako nějakých těch kluků sympatických, který my tady máme tak rádi z Rock Paper Shotgunu, že to je fakt jako the real thing, jo, že to funguje, že to prostě přeskočilo tady tu propast toho, jednak toho lagu, zároveň to máš i na tom srovnávacím videu na tom Kickstarteru, že starý VR systémy měly prostě ten výhled, já nevím, takový 5/4 a tohle jako mega. Jedna věc, druhá věc je, že Martin to neuvidí, protože to, jak jsem pochopil, funguje stejně jako 3DS, jo. Že se tam skládá, že no, jestli mají tvoje oči... Takže 3DS jsou jaký permoníci. No právě, jestli tvoje oči jakoby odmítají permoníky, ale... jsou alergický, tak smůla, no. Ale mně přijde vlastně zajímavější, a předpokládám, že k tomu směřujeme tu debatu, ostatně jsme se o tom bavili mimo záznam, že ať už se to povede nebo ne, nebo respektive vypadá to, že to směřuje jakoby k nějakému cíli, který bude použitelný, i ta celá ta, no to není přilba, už jsou to v podstatě jenom takový mega brýle, nebo mně to přijde jak takový to naspaní, jestli si člověk dává, aby, jak se to jmenuje, taková ta... Má to nějaký termín oficiální? Stínítko? No prostě, když si chceš lehnout za světla. Takže to je i lehký, že to prostě není tak únavný to na té palici mít. Tak mně přijde důležitější nebo zajímavější se pobavit o tom, jestli to má nějakou praktickou herní aplikaci, protože vím, že ty, Pavle, jsi k tomu byl dost skeptický, zatímco já třeba naopak si dovedu představit už takhle spazíru jako několik her. Já z prostého důvodu, že jsem jako vzdálen romantický vizi toho, že budeme žít ve virtuálních realitách, nebo že budeme hrát hry, nebo budeme mít na hlavě nějaký brýle. A ptám se prostě, k čemu to je dobrý tohle. Jakým způsobem teď prostě jediná hra, která na tom běží, je Doom 3, protože ten Carmack na to nějak jakoby napasoval. A nevidím v tom. Vidím v tom jako takový gadget, který je jako OK, ale nevidím v tom to reálný využití. Pak, když na ten gadget přijdou jako hry, které známe dneska, tak mi to nepřijde vůbec zajímavý. Pak, když bude možný tam vytvořit nějaký nový druh zážitku, nějaký, no to asi jo, ale nějaký nový žánr, jakoby, tak mi to přijde zajímavý. Já ti k tomu řeknu jako jedinou věc, u který mě připadá, že to je ten přínos a to je prostě periferní vidění. Jako. To si myslím, že je prostě hlavní přínos tohle toho. To ti asi nepřinese jakoby žádný věci jako dohratelnosti nebo takhle, že by díky tomu vznikly nějaký nový hry, to fakt asi ne, ale prostě to, že si to nasadíš a nevidíš ten rámeček toho monitoru a prostě jakoby, já bych ani nepotřeboval, aby to bylo 3D, respektive pro mě je to na hovno, když je to 3D, protože to neuvidím, budu to mít rozmazený. Kdyby tam byl nějaký jakoby 2D mod, jako, který si ho nasadíš a vyloženě, že to funguje, jako náhrada za zobrazovací zařízení a vidíš opravdu prostě i periférně všechno prostě v tom herním světě, jak si myslím, že to může být super. Otázka je, co by ti to udělalo jako s tím, jak dlouho na tom budeš hrát, než se ti udělá špatně. Ale, já si vydrž ještě bratře Petra Poláčka. Já si dovedu představit, že to bude vynikající pro aplikace, které jsou neherní, které mají třeba projektantské využití, anebo jsou to, řekněme, nějaké dokumenty typu jako planetárium, jaká je kde jako hvězdička, nebo jsme v Africe a rozhlížíme se po Africe. Jako v tomhle způsobu si dovedu představit, že to bude zábavný, ale nevidím tu možnost, nebo nevidím, proč by mě to jako hráče mělo nějak jako zajímat, krom toho, že mi to teda vykryje periferní vidění, což si vlastně nejsem ani jistý, jestli chci. Jednak chci říct to, že 3D helma mě absolutně nezajímá, protože
Proč se tady kvůli tomu pět minut hlásíš? Ty jsi jak ty lidi na diskuzích, ty ne, si nadáváš, že tam napíšou, ale mám, mě to nezajímá, ne, mám proč tomu, to tam píšeš? Mám k tomu důvod, proč se o to zatím nechci zajímat, je přesně z toho důvodu, co jsem zmiňoval. Ty i Pavel, protože ty hry s tím jiný nebudou, že? A já ten lepší zážitek z té hry prostě jako fakt mít nebudu. A bude mi to nepříjemný a já to... Já myslím, že ten zážitek z toho mít budeš, ale že to rychle jako otráví. Jednak. A druhá věc je, já chci zmínit track IR. Že to je přesně způsob, jak využít jakoby něco s pohybem hlavy. O to tady jde, jako, že prostě hejbeš hlavou a blablabla. Bla, bla. To je prostě, jsou taky senzory, které se dají nádherně využít v závodní hře, kdy se prostě ty hejbeš hlavou, jakoby se rozlížel a on se taky podívá doleva, doprava, kde jede auto. Tohle je způsob, jakoby je to asi tak na jedné desetině toho, co chtějí udělat ty 3D braille, aby si jako teda si mohl nějak jako iluzorně pohybovat aspoň hlavou v tom světě. Který mi přijde, že fakt má smysl, fakt má účel a je to dobře udělaný, akorát je to drahý. A tohle, kdyby někdo dal na Kickstarter, celý se to jako rozpracovalo, ještě víc dokleplo, blablabla, bylo to levnější na to konto, kdyby se to nějak masově rozšířilo, tak budu úplně šťastný. A myslím, že by to mělo pokračovat tady v těchto jakoby po těchto krocích jako technologických, a ne najednou nic, pak najednou jaký pseudo 3D, a teda nechci to nikomu brát, ale třeba 3Dčku na 3Dsku jako není úplně ideální a tohle mě přijde zase jako zbytečně jako nic a máme tady 3D realitu, ale teďka opravdu fungující. Proč to nemůže pokračovat prostě po nějakých jakoby ověřených vývojových... Nehledě k tomu, že budeš mít pořád v ruce gamepad, že jo, nebo budeš mít něco jako nějaké... Já tím moc, Petře, teda nerozumím, jako mě to přijde, to pokračuje prostě plynule, jako rád ho... A na co to prostě navazuje? Prostě teď navazuje to na ty hrozný prostě krámy, co nefungovaly, bylo ti z nich hlava. No dobře, ale oni začínají úplně, jako pak se zjistilo, hele, krámy, to je výborný, aha, ono to nefunguje ti blbě, takže jdeme zpátky na botnu. No ne, proč to nefunguje? Protože to má lák a protože to bliká do ksichtu, takže musíme vyřešit tohle. Nejenom, jasně, ale vyřešíme tohle, je krok po kroku. A i tohle je mi úplně, jako to je mi úplně fuk, ať si jedou jak chtějí. Já si prostě dovedu představit konkrétní prostě případy, kdybych si to chtěl vyzkoušet a pokud by to fungovalo, nebyla by mě z toho palice, tak bych si to rád pořídil. A to jsou prostě jednak, dobře, simulátory už moc nehraju, ale závodní hry, kde prostě rozlížení doleva doprava nebo hry, prostě klidně GTAčka, prostě takový ty, kde potřebuješ jednak řídit, ale zároveň se ti hodilo podívat se doleva doprava, ale hlavně pro mě jakoby by velkou renesanci mohl u mě osobně, říkám, zažít žánr takových těch mistovských her, jo, kde prostě ve chvíli, kde to máš, jakoby máš, dejme tomu třeba fixní pozici, nebo máš nějakou jako na kolejích, dokud nepřijde zase nějaká teda generace nějakého ovládání, která by vyřešila, jak říkáš, pořád musíš mít ruce gamepad nebo myš, pořád prostě to není, jakoby najednou ten tvůj rozlet bude mít náskok oproti zbytku těla, že jo. Ale prostě jenom ten samotný fakt, že pokud mi prostě někdo dá na hlavu něco, co mě na té hlavě nebude tížit, co mě prostě, z čeho mě nebude blbě a díky čemu budu moct takhle se prostě rozlížet v nějaký svojí oblíbený hře. Oni i mluví vlastně u toho Oculus Riftu, že další velký pokrok je v těch rozlišeních, který to jako nějakým způsobem podporuje a zároveň hlavně, že teď konečně se dostává hardware na úroveň, který to utáhne, že to je prostě extrémně teda hardwareově náročná záležitost. No to bude prostě neřím pro koho, jasně, ale prostě no to je jedno, já neříkám, že jako to, že se na to jsem na to zvědavej a byl bych rád, aby to fungovalo. Neznamená, že říkám, že je to zbytečný nápad, nebo tak. Já právě neříkám, já potom neskáču, jako, ale máme tady virtuální realitu, pojďme hurá. Nelíbí se mi spíš to halo, který kolem toho je vyvolávaný, jako to je tak jako halo je celý, věcí, to je, halo je celý to, že je kickstarterovský projekt, včetně jako. Nás. Existuje nějaký určitý očekávání, že by se kurva... Sorry. Že by se sakra měla odehrát nějaká další hardwareová revoluce, nebo že by se měly ty hry jakoby posunout někam hardwareově. A ono to nepřichází, že jo? Ono se to neděje. To se dělo prostě jako v nějakém období, řekněme od prvních jako 3D engineů a prvních 3D karet, že se ty hry proměnily, že najednou tam byl nový rozměr. A od té doby už toho moc nového nebylo. Poslední, co se tady objevilo, bylo pohybové ovládání. Který ale taky jako nějak se nerozšířilo masově, že jo? To zůstává pořád jakoby u těch... No rozšířilo se masově, ale jinde než jsme my, že jo? Ale pořád... No masově jo. Masově jo, ale ve smyslu jakoby nedostalo se to třeba na PCčka. Nepřišlo to jakoby... Myslím si, že to je znak toho, že ta hardwareová revoluce... Nezměnilo to tříáčkový hry. Nezměnilo, ne. Ale že to má úspěch, nebo že to má dopad, je, že se to skrz na skrz rozšíří existujícíma platformama. Já se prostě furt stojím za tím, že na to, aby přišla nějaká nějaká jako, ne revoluce, ale aby teda někdo tady v diskuzi píše, že
na poli trájškové her se nic moc nového neděje, logicky, protože potřebuješ právě co nejvíc lidem. Ale na to hlavně nepotřebuješ žádný helmy, výkonnější hard, ten hardware je dostatečně výkonný na to, aby zkoušeli různý nové věci a těch nových věcí se v rámci, a teď budu znít trapně, ale to tak, v rámci indie scény se jich tam děje fakt opravdu hodně a ty hry už hlavně klidně můžeš postavit na roveň trojáčku, jich není důvod, proč ne, jako. No jasně, a teďka prostě já udělám ten jeden, ještě znova ten krok stejný, že prostě mně je tohle všechno úplně jedno, to je naprosto samozřejmý, já prostě jenom mám, když si představím, že bych si mohl ve svý oblíbený nějaký hře, spíš teda asi mistovský než akční, v plynulé rozlížet, tak ta představa je hrozně super pro mě. A pokud mi to někdo dodá, neříkám teď, ale třeba za 5 let, tak budu rád, jako jo, a budu tomu fandit. Já tak nevím, no, mně ještě přijde prostě v této souvislosti zajímavý, jako že na E3 každý rok jako je prostě taková ta spousta podobných takovýchhle projektů. Já se vsadím, že tohle to nebylo prezentované někde za zavřenými dveřma. To bylo podle mě tam někde v těch Kencha Hall. Kencha Hall, kam my skoro ani nepáchneme jako v průběhu toho. No, jako tak nebyla Kencha Hall samozřejmě, to už tam není x let, ale jsou tam takový prostě oblasti stánků, kam jakoby nikdo moc nechodí a kde jsou takovýhle různý ulítlý věci a spousta z nich vypadá na první pohled docela jako spousta z nich vypadá na první pohled docela zajímavě, nebo takhle, a pak se tam prostě... No, taky. Vzpomeň si na to haptické ovládání. Pak jsem tam viděl nějaký takový vrtulník, co se tam nějak ovládal prostě myšlenkou a nějaký takovýhle kraviny. Spousta toho vypadá jako docela cool. A tak ovládání a za ty léta, myšlenkou bylo, že jo? A za ty léta už se člověk prostě fakt naučil jako tam třeba se přijít podívat a říct si, tak z tohle by se dalo udělat nějaký jako kuriozní video a takhle, ale nikdy z toho prostě nic moc asi nebude, jo. A to, že se teď o tom začalo mluvit kvůli tomu, že oni dělají devkity jako na Kickstartu, mi nepřijde úplně jako zasloužený. Neříkám, že to je Ouya 2, to fakt jako ne, ale je to jako dost něco jiného, ale myslím, že se do toho vkládá, spousta lidí do toho vkládá, jako třeba Lukáš, trošku podle mě... No počkej, přehnaný očekávání. Jaký přehnaný? To je to, co prostě mě vadí, že ve chvíli, kdy to podpoříš, nebo si říkáš, že mě by se líbilo mít věc, která mi umožní něco. Pokud tohle je projekt, který tomu míří, tak tomu projektu budu nějakým způsobem fandit, ale neříkám, že já neměl jsem to v ruce a vycházím jenom z těch hlasů. Jako to není, že bych čekal od toho virtuální Davidu nebo Johnny Mnemonika. Jako jo. Prostě jasně, že tam pořád jsou ty omezení, hlavně podle mě teda ty pohybový, že když by se jim povedlo udělat dobrý to zobrazení pro ty oči, tak prostě ten zbytek těla prostě pořád zaostává, dokud mu nedodáš nějaký jednak pohybový ovládání, který funguje pořádně, ale hlavně třeba nějakou zpětnou vazbu. A v tomhle ohledu mimochodem teda zrovna Carmack jako ujel úplně brutálně, protože ten, když tam o tom Oculusu nějakým způsobem mluvil, tak už jako tam hned generoval, jak by fungovaly nějaký elektroimpulzy, které by tě prostě dávaly ti ránu do těla, nebo by ti posílali, nebo elektrody prostě na mozku. Ani ne, pain station, prostě elektrody na mozku, které by ti vysílaly v podstatě falešní informace o tom, co cítíš jakoby hmatem a tak. Tak jako říkám, OK, jako to zase jako to má svůj čas. Jo. Mě teďka fakt, mě to láká, mě láká představa mít přístroj, který takhle bude fungovat a já neříkám, že jsem přesvědčený o tom, že se to tomuhle týpkovi podaří, ale evidentně. Může to být první krok, jako může to, že jo, ano, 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 přesně tak, protože prostě ty ohlasy na to jsou poměrně přesvědčivý. I od lidí, kteří evidentně nedostali dostatek donatů. To je právě, to jsou ty ohlasy. Mě, jako, no tak ty tak vole, ne, hele, z čeho bych měl jiného vycházet, že jo? Mě je lepší vycházet z něčích ohlasů, než jenom ze svých dojmů, že se mi to líbí nebo nelíbí. No já prostě, to je to, co třeba, to je jediný, to je vlastně jediný, s čím já mám problém. Mm-hmm. Že lidi typu Gabe Newell, Carmack a tak dále si absolutně neuvědomují, jak strašně velký mají na spoustu lidí vliv. To, že k něčemu něco plácnou. Dejme tomu, že Carmack, ten má vlastní zkušenost. Já teď teda nemyslím konkrétně, já teď myslím spíš ty novináře, kteří to testovali. Jasný, na té jo, já teďka myslím... No jenže, já promiň, že vytačku, jako tady u těch novinářů, jak to zmínil Lukáš, myslím... Lukáš, já a Martin nebo Petr, teď nevím, když jsme byli na nějaký prezentaci Kinectu ve fázi, kdy ještě nebyl venku Kinect, nevím, jestli to byl Kolín nebo co to bylo sakra, tak nám tam předváděli Burnout, že jo, kdy se tělem se nakláněl dopředu, jakoby, nebo nohama si nějak jako přešlapoval, podle toho se určovalo, jak rychle jedeš, rukama si držel ten virtuální volant a zahýbal si doprava doleva a bylo to super, jako mě to hrozně bavilo, ten lag tam jakoby byl, ale dalo se na něj přizpůsobit, mně to přišlo jako dobrý. A potom samozřejmě, když Kinect vylezl, tak tam tahle věc nebyla. Na základě té prezentace, která byla ještě za zavřenýma dveřma, tak já jsem byl tehdy schopný
potvrdit, jako je to super, můžete tam dělat s tím autíčkem tohle, vypadá to takhle. Takže jsem jako, do mě bylo zasazeno, byl jsem infikovaný falešným nadšením nebo falešným jasně, očekáváním. Ale... A to samý může být tenhle ten případ. Ale protože jako když... jasně, že to, ale přijeme, že srovnáš nesrovnatelný v tomhle ohledu. Protože... No je, to je prostě takhle, očekávání. Vidíš předpřipravený demo nějaký, no, něco, co mohlo být. No jasně, ale ježišmarja, demo technologie, která snímá, jestli děláš rukou takhle nebo takhle. To můžeš předpřipravit, jak chceš. Pak máš technologii, kterou někomu dáš na hlavu, on otáčí hlavou, něco vidí. Jako jasně, jestli pak za dva roky vydají produkt, který to umět nebude, protože to byl nějaký mega nahuštěný prostě prototyp. OK, to je fair, ale prostě nemůžeš. Jo, to je úplně porovnání dvou nesrovnatelných jakoby prezentací. Já jsem jenom, ne, to je ne, to samý. Je to prezentace jsem, technologie a vždycky tam můžou na ní oblbnout. Hele, jak ti oblbnou to? Takže teď tam prostě ukážou scénu, která je složená z příliš malého množství polygonů, tím pádem se rychle hejbe. Třeba okay. No jasně, ale to, Lukáši, to je jedno, ale, je to, jednoduchý. Ale to vypovídá o tom, že prostě ten hardware by neutáhnul silnější scénu, ale že ty braille prostě nějakým způsobem fungují. Dobře, to je ale celý... pak můžu, dobře, to je jedno. A zrovna u toho burnoutu, proto mi to přijde jako divný srovnání, ten burnout nevyšel takhle, ale to ne, protože by to nešlo, to je to nejjednodušší, co jde na tom udělat, aby si Kinect snímal ne, tohle. Protože je to tak jednoduché. Je to tak jednoduché, akorát to jim to... Jako nejsem tak dobrý programátor nebo technik jako ty, aby jsem do tohohle toho viděl, jo. Já do toho nevidím, ale prostě... Kinectu byl týpek u notebooku, který tam tahal tyho nějaký body. No jasně, protože to bylo nějaký čas před vydáním, ale říkám, to, co Kinect tí hry umějí teďka, je často podle mě jakoby ještě o kus složitější, než snímat tohle a jestli se nakláníš nebo šlapeš dopředu. Podle mě jo, je to úplně jako jasný. Ne, oni prostě zjistili, že to je blbost. No jasně, to... Fight, hore, konečně se mi podařilo tady prostě vyvolat. Kravina, jako... Já s tím souhlasím. Lukáši, ale to samý může nastat i tady u tohohle. No může, já neříkám, že nemůže nastat, ale neznamená polšáře, to. Polšáře, ale neznám, polšáře. Já mám dva, on má taky dva. Vlastně teď, to je na ne, jenom, aha, já to nepoznám z toho, jak mluvíte. Jenom mi přijde, jako, že je mnohem těžší, nebo já nevím, já si nepředstavl, jako, že bych byl oblbnutý burnoutem a že bych mu byl oblbnutý něčím, co prostě jako mám na očích. Už, tam se ten, tam ve chvíli, kdy máš volnost, jakoby tý palice, tak tam nemůžeš moc snadno něco nafejkovat. Že? A další věc je, aby jsme teda jako odskočili tady od tohohle toho, že ta Lukáš jako má nedostatek kritického přístupu, tak že člověka asi, ať to bude sebelehčí ta věc, a která bude teda něco vážit, že jo, to jako nejde, aby byla 50 gramová. No, jasně. Tak člověka jako třeba začnou bolet krční svaly kvůli tomu, že jako hejbet, ale pořád palicí. To je možný, no. Když jdeš na koncert a takhle tam děláš hodinu, tak ti pak druhý den taky bolí krk. No. Ale chodíš na koncerty. No už moc ne. Ale já třeba dívám na YouTube. Mám doma 3D monitor, 3D kartu, ale hry ve 3D nehraju, protože já si prostě přes ksicht musím dát ty brýle, který mě tlačí na oči. Není to o to, že by mě bolil oči z toho nebo hlava. Však, já mám brýle. Ale to jsou čistě praktické věci, které oni nedokázali zatím vyřešit. No jasně, ale já prostě vím, že když jsem něco hrál na 3Dčku s brýlema, nebo prostě tak mě to baví. Jako já beru, že to je individuální preference. Já neříkám, že to bude bavit každýho. Martin, jo, uzavři to nějak, prosím tě. Jasný, ježišmarja. Držte huby. Ale rychle, vole. Už držte huby. Dobře. A jdem na cigáro? Ne, nejdem, protože tady máme ještě dalších několik věcí, které projedeme teda trošku rychleji, tahle debata se nám protáhla. Mluvili jsme teď o jednom projektu, o hardwareovém projektu, který je na Kickstarteru, a tak pojďme jenom rychle konstatovat, že na Kickstarter se dostali už i Češi ze studia Raking Grass, Hrábě v trávě, které je zodpovědné za Strelaidu Jetson Guns. Ta byla velmi pěkná, myslím si, že je taková jako dost nadčasová a i když jí třeba nebudete moc hrát na 3D brýlích, tak třeba za 10 let na normálním počítači bude fungovat stejně jako před těmi 5 lety, nebo kdy to vyšla. A tyhle kluci z Raking Grass tam díky nějakému svému kamarádovi ve státech si teď založili jakoby vlastní projekt, který se jmenuje Legends of Northmark. Northmark a nějaký podtitul. Já si to pletu z Legends of Norad asi. A je to, Petře, co? Je to karetní RPG. Už je vlastně druhý karetní RPG, že jo, který tady máme jakoby v Čechách. Vedle Korábě, ano. Vedle Korábě. Akorát, že Korábě je spíš jakoby, něco jakoby blíž onlineovce, zatímco tohle je, aspoň zatím, nebo z toho, co já jsem pochopil, je singleplayerovka a čím se zaklínají chlapci, je atmosféra a příběh Betrayal at Krondor, což je zajímavý, to je jako
ten projekt sám o sobě je zajímavý spíš tím systémem, že to je takový jako máš nějakou globální mapu, pak prostě jsou tam nějaký jako puntíky, kde jsou lokace, které můžeš nějakým velmi obecným způsobem prohledávat, pak si stavíš deck, že jo, sbíráš karty, vylepšuješ hrdinu a tak dále. Grafika je, předpokládám, od Franty Chmelaře, ten dělal vždycky hrozně hezkou pixelovou grafiku. Vypadá to z mého pohledu strašně, jakoby strašně sympaticky. Svýho času, trošku mi to připomíná, jenom promiň, svýho času mě takhle na první informace, videa a obrázky zaujal Puzzle Quest. Mhm. Jo, a mám trošku jakoby nějaký podobný z toho pocit, jakože, že by to mohla být velmi příjemná oddychovka bez ohledu na to, jestli vykouzli nějaký úžasný příběh nebo ne. Protože přiznejme si to na rovinu, příběh není to, proč hraješ karetní RPG, že? Tam je to kvůli těm kartičkám a hlavně kvůli těm soubojům a seš rád, jakože občas teda máš nějaký důvod jít někam, aby si vylepšil postavu, aby si zažil další souboj a ne kvůli tomu, aby si zachránil princeznu, co má jako zezavou hlavu, že jo, takže. Jenom podotknu, aby jsme to jakoby uzavřeli, běžte se podívat na ten Kickstarter, Northmark se to jmenuje, je to i na Games v novince, kluci chtějí $8,000, to není málo teda. Je docela málo teda. V současné době se jim tam sešlo $500 a ještě mají 28 dní na to, aby to naplnili. A ale třeba, to musí dostat. Byli při penězích. Je tak na tom přibáně líp nebo hůř? Co? Je na tom přibáně tam má něco? Indiegogo. Přibáň má na Indiegogo. Aha, tak to cestu nevím. Trabantem po Jižní Americe. Což mimochodem můžete taky podpořit. Kdyby vás nebavili kartičkový hry jako mě, tak můžete podpořit to, že dám při baňce, kde Trabantem. Proboha, jestli vás nevají kartičky, tak dejte ty prachy na Games, tam je to tlačítko donate. Já už jsem při baňce. Kdyby vás nebavilo dám při baňce, tak ho můžete poslat. já už jsem dan nedávno podpořil, ať jsem si koupil a nestáhl jsem si to, koupil jsem si jeho dívko. Že? Jo. Za reálné peníze. No dobrý, hele. Tak a já tady jenom rychle, než se tady začneme bavit o Trabantech, ty vole, přibáň se nám dostal do podcastu. Do háje. Proč Dana nikdy nepozveme? Dana nepozveme, proč by vybuchl Mixa, kdyby do toho probudil. Dan takrát mluví, já bych mohl právě jako, mě tady. To bychom tady mohli posadit a všichni bychom mohli odejít, jo, za 2 hodiny se vrátit. Mohli bychom probrat všechny takový ty hry. Takže se dozvěděli spoustu trabantních simulátorů, prachy ještě. Co? Dana, pozvem. Že bychom probrali takový ty hry jako Gearhead Garage, nebo bychom zapomněli na Hot Rod, hry, ve kterých jsi mohl vrtat v autech, že? Já bych Dana normálně jako někdy, až budeme mít hodně práce, tak bych ho pozval, jako. You fools, you see? Třeba až přijede s... Ty už to nepij, Lukáši, ty to vylej, Petře. Mám to vylej? Co vás to napadá za šílený nápady? Ale že bychom vyřešili ty notebooky, Vyřeš si svůj, a tohle můžeš klidně. On může, on je nalej, uhura. Já ho nechci, vole. Tak. Uhura, uhura měla dost, jako krátký sukně, ty vole. Já mám ponožky místo toho. A jenom ještě podotknu, že když jim dáte $5,000 a víc, tak je to jenom jedna pozice na tom Kickstarteru a král té hry nebo král toho království tak bude vypadat jako vy, což je myslím krásný. A jestli ty prachy máte, tak to zkuste. Jenom bych dodal, tady někdo totiž v diskuzi se ptal, jak můžou ze 150 tisícima kluci vyžít po dobu vývoje. Tam je potřeba říct, že ta hra je ve vývoji 2 roky. Další věc je, že pořád jim určitě padá něco z těch předchozích her, co udělali. A oni to potřebují, ty prachy potřebují na dodělání, ne na vývoj. Aha. Ta hra jako existuje, vzhledem k tomu, že beta má být někdy v říjnu tohohle roku, tak ta hra logicky je ve velmi pokročilém stádiu vývoje, takže takhle. Mhm. Dobrá, a přátelé, teď vás nechám hlasovat, jestli pojedeme ještě jednu novinku, nebo půjdeme dělat dotazy. Lukáši, co tady ten, prosím tě, ten je závislý. Co je za to novinku, páč, já pak už pospíchám. No. Ultima Forever. Jo, u tý zrovna nic nevím. Takže ne? Ne? Příště. Dotazy. A to by bylo pro náš tematický blok všechno a budou následovat dotazy. Dotazy nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz. Můžete se nám samozřejmě živě ptát v chatu, když je to zrovna živě vysílané. A nebo nám je můžete volat na telefonní záznamník s číslem 226 258 505. Zatím to moc lidí nedělá, ale začali jsme to říkat to číslo právě z toho důvodu, aby to třeba dělat začali, protože potom můžeme pustit ten dotaz jakoby v podcastu. A teď tady jsou dotazy, které přišly na e-mail.
A první z nich je od Filipa Fuchse, který pro nás má radu, že vždy u představování Fight Clubu divákům a posluchačům říkáme, kde všude se dá náš podcast poslouchat. Nikdy jsme však nezmínili, že je k sehnání na iTunes a například on, to znamená Filip, ho nikdy neposlouchal jinak, než právě tam přes iTunes a nezná nikoho, kdo by to dělal jinak. Takže jenom taková připomínka a možná, že se tím obíráme o pár fanoušků tím, že to neříkáme. Jo, to je docela jako asi relevantní připomínka, já jsem úplně vytěsnil, že to máme na iTunes, tak třeba, jestli si vzpomenu příště, nebo spíš až po Kolínu, až budeme zase dělat velký podcast. Já ti to tam napíšu. Dobře, tak to tam začneme říkat. Tak, a teď tady máme od Tranštejna, nebo Tranštejna, těžko říct. Zdravím, za týden se vydám do Kolína na Gamescom, proto bych měl pár otázek ohledně téhle akce. Jak to tam bude s dopravou během Gamescomu? Mám v Kolíně očekávat větší zácpy? Jestli pojedeš autem, tak to tam někam píchneš na parkoviště a potom veškerý pohyb po městě je vyřešený výborně tramvajem. Oni je jakoby placený parkoviště je tam u toho výstaviště. Mm-hmm. Dá se tam jakoby zajet poměrně jako v pěší vzdálenosti, jsou tam nějaké parkoviště dál, kde se neplatí, ale v podstatě tam jakoby je to v pěší vzdálenosti i třeba z centra, jo? Jakoby to výstaviště, sice ti ho zabere nějakých třeba 20-25 minut, ale dojít se tam jakoby dá, takže můžeš ono to, Rína, pokud to nenecháš pokázka. Vyloženě někde na kraji města to auto, tak si myslím, že to jako je bez problému. A co se týče jakoby trafiku, já si myslím, že to tam není nějak hrozný. Já jenom ověřovací, jenom takový oživovací dotaz, ještě pořád platí, že když jsi návštěvníkem Gamescomu, tak máš dopravu MHDčkem zdarma? To nebo nevím. To už vyrušili? To neplatilo podle mě to nikdy. Jo, to teda platilo. To my jsme to měli jako novináři jeden, a pak to zrušili. Minulou jsme to neměli. Dobře. Tak, druhá otázka, co s jídlem? Mám si nabalit košík řízků? A já dodávám pěkně po česku. Hotel máme rezervovaný 20 kiláků od místa konání. Je možné levně nakoupit i mimo centrum. V samotném areálu nehodlám nic kupovat. Pustí mě tam s vlastní flaškou vody? Od té flašce vody si nejsem jistý, ale myslím, že jo. Já si myslím, že ne. Tam se na místě se dá určitě nějaká voda koupit, je tam kantýna dokonce, že jo, nebo nějaký jako takový. Jsou tam záchody. A není to tam nějak prostě je to úplně extrémně drahý, jako ne. V porovnání třeba se trojkou, kde jen tak pro zajímavost stojí hamburger asi $12, jako, tak si myslím, že tohle je fakt jako docela pohoda. A teď myslím hamburger jako ve stylu, který dostanete tady v Kolíně na nádraží, jo? Jako ne žádný jako obří pěkný. Hele, co se jídla týče, tak všude tam fungují, aspoň v Kolíně, nějaký non-stopáče. Náš oblíbený je nějaký Istanbul kebab a dá se tam prostě normálně vyžít. Jo? Není to tak, že by si musel rozbíjet prasátko. Třetí. Jenom bych rád dodal, že i z vlastní zkušenosti jediný, co zdražuje teda na Gamescom, jsou hotely. Jakoby pro nás, ale jinak to město funguje normálně dál, jako bez nějakých brutálního navyšování cen. A co se pití týče, tak tam taky jako často takový ty hezký německý holky rozdávají nějaký jako free drinky, nealkoholický. Nicméně, jako když si představím, že bych jel jakoby od nás, že bych jel třeba jako z Lukovana, abych si nějaký ten chleba řízek vzal, jako proč ne? No to bude hezký, až tady do Tranštejna nabouráme na té dálnici. To taky možný. Třetí otázka. Mám se bát německých nerdů? Údajně jsou zuřiví, divocí, perou se o každý centimetr ve frontě a díky za případné odpovědi. Ne, akorát je jich tam hodně prostě, to je celý. Jinak obrň se trpělivostí, hele. A ideálně teda, jako, oni to dělají všichni, jo, ale jako udělej si strategie. Jestli tě prostě zajímají nějaký konkrétní hry, tak si zjistí, kde mají stánek, naběhni tam opravdu co nejdřív ráno, třeba klidně i jako 20 minut nebo půl hodiny před odevíračkou, před ty dveře, protože potom jsou tam velký fronty. A jakmile se dveře odevřou, tak vyraž jako přímo k těm stánkům, jo. Což se ti asi, já nevím, kolik dní tam budeš, ten první den se ti to asi nepovede, protože to budeš se jako rozhlížet, co kde je a tak. Ale ten druhý den už to fakt ber takhle metodicky. A teda na vstupenky minulý rok bylo totiž už pátek, jakoby, může se stát, že pokud si je nekoupíte dopředu. No, bylo vyprodáno vlastně, bude no, byl stop stav. Jako, no. Fakt jo. Na to bacha teda. Jo. Hele, nechceš ještě chvíli něco Petře říkat, já si tady přečtu další traktát. Jo, to je ten obrovský dlouhý. Mě napadají jen ty řízky, ale to je, protože mám zase hlavu. To je s tou Bethesdou, no, to je docela věcný, jako můžeš to. Prosím vás, další věc, která tady je od Honzy Klímy.
Ona má asi 7 odstavců, promiň Honzo, nebudu to číst celý, ale ty si tady, buď ty, anebo Petr, tady vyboldoval ty otázky. To je původní. Hezky, dobře, děkujeme ti. A první dotaz tím pádem je, dokážete si představit, co by se stalo, kdyby se v Blizzardu rozhodli udělat Diablo 3 jako FPS, nebo TPS, jako je právě Fallout 3, tedy design, který by absolutně zabil to, co první a druhý díl dělalo tak skvělým. Jestli si ho dovedeme představit. Nemusíme si to jenom představovat, můžeme si to demonstrovat na hře Hellgate, kterou ostatně dělali lidi. Co dělali, co pracovali na prvních Diablo věcech. Snažili se přenést ten design Diablovek do podoby, do first person podoby. A všichni víme, jak to dopadlo. Třeba Jarda tomu dal kolik, 9? Krát na hry nebo kde? Nebuď zlej. Pardon, ale musel jsem to připomenout. Přesně, Šahimu a kamaráda. Každopádně, asi takhle nějak by to dopadlo, jako máme případy. A on tam na to naráží, on tam naráží na to z perspektivy Falloutu. Co si to pamatuju? Otevřeš dveře, prosím. Já jsem to slyšel. Že prostě Fallout 1, Fallout 2 byly nějaký a pak přišla 3, která byla trošku jiná a zmiňuje to z toho pohledu, jako co by se vlastně stalo, co by se stalo, kdyby někdo vám vzal vaši oblíbenou sérii, která je kultovní a vypadá nějak, najednou ji někdo zkusil udělat jinak. Nějak jinak, jo. Je to samozřejmě dost těžký, ale situace s Falloutem byla jasně daná. Ta značka byla prostě mrtvá, protože nebyly prachy na to, aby někdo udělal do té doby, než přišla Bethesda, vložila tam peníze. Co se týče Diabla, tak jestli tady má smysl mluvit o nějakém jiném žánru třeba, tak jenom v případě nějakého spin-offu, jo. Proč ne, jako na mobilní platformy, lepší na případ tablety. Dává teďka Prudislav, Syndicate. No to jo, ne, to je nebo vlastně úplně ten hrozivý XCOM, že jo? Hele, to je ta věc, jako ta střílejda, jak už se na ní zapomnělo víceméně. No ale bude, to ještě nevíš, jak to dopadne. To no jasně, ale jako je to prostě ten druh toho, tý změny toho žánru. Hele, je to změna. To je právě ten průšvih jako v tom, že ty bereš nějakou značku, která je efektivně opravdu chcípnutá. A dokud si ji někdo nevezme, jakoby někdo ji nekoupí, nebo se někdo nerozhodne nějakým složitým procesem, že ji neoživí, tak by i mrtvá zůstala. Jo, já neříkám, že pak je nutný jakoby akceptovat úplně všechno, co ti kdo dá. To jako rozhodně ne. Za druhou stranu neříkám, že v takovém případě ty tvůrci mají povinnost, aby se drželi vyloženě mustru té původní hry. To prostě ne, protože ta kontinuita je tam narušená a je mi možná trošku líto, že to říkám, ale řídit se podle fanoušků x let starý hry je velmi jako velká chyba. Pohledu tu. Lukáši. Já si teda myslím, že říct se podle fanoušků je chyba vždycky, jak říká Brian Eno. Každopádně Smakey tady docela výstižně to zhrnul. Fallout stojí na světě, příběhu a designu, forma se může lišit. Diablo stojí na herní mechanice, ta se moc měnit nedá. Pěkně řečeno. Dost souhlasím. Pěkně řečeno. Další otázka od Honzy. Jestli si myslíme, že se od Briana Farga dočkáme pseudo Falloutu 3 v podobě Wastelandu a jak osobně vnímáme první dva Fallouty? Já si můžu začít, protože v první dva Fallouty vnímám skoro nijak. Mě to tehdy jako minulo totálně tato série a hrál jsem to až zpětně chvíli a už jsem se do toho nedostal, byť bych ještě někdy chtěl. Každopádně jsem dostatečně informovan, že si myslím, bude dobrý, aby lidi, kteří jsou velcí fanoušci Falloutu, aby se připravili na to, že Wasteland je, jo, původní Wasteland, jako to je trochu někde jinde tou náladou, jako to je víc někam směrem k bizaru a k humoru a takovýmu. Ten svět je jiný, samozřejmě otázka, jakým způsobem se oni do něj vrátí teď v té dvojce, ale byť ano, je to takový, jako Fallout je ideologický pokračování Wastelandu, tak se to jakoby odklonilo trochu někam jinam. A pokud ten druhý Wasteland bude víc návrat k původnímu Wastelandu, tak to možná může některých fanoušky Falloutu minimálně překvapit, v horším případě i zklamat. Mm-hmm. Já myslím, že to bylo vyčerpávající. Ale jaký máš vztah ostatní Falloutu? Ty jsi řekl, jaký máš vztah Falloutu? No, já jsem řekl, jaký mám vztah k Falloutu. To si neřekl. To jsem řekl, že ho to nezajímá. Akorát jste hluch. Ne, to naopak. To si říkáš herní novinář. Říkám, že mě to minulo a že si to chci ještě někdy zahrát. No, protože tehdy mi to někdo nenakopíroval, ty vole, z mých kamarádů. Tehdy to nikdo neměl kolem mě. To je stejně jak teď. To ukáže, že nikdo nenakopíruje. No
A teď už to mám na Gogu, naštěstí obojí. Já mám Fallouty první dva tak rád, že jsem tu trojku nevydržel moc dlouho hrát. Já mám... Mě teda trojka bavila dost a Vegas mě bavil ještě víc. Já jsem hrál první dva Fallouty, jako, ale jakože mě to bavilo, ale tam můj vztah končí, nemám k tomu nic hlubšího, takže trojka byla pro mě naprosto v pohodě. No, ale jako co se týče toho, co jakoby Fargo udělá s Wastelandem, já si myslím, že oni jako moc dobře tušejí, že to dělají pro fanoušky prostě Falloutu jednička a dvojky, jo? Že to, že prostě fanoušci prvního Wastelandu prakticky jako nejsou, že jo? Nebo ta hra prostě nebyla rozhodně nějak jako všeobecně jakoby vele úspěšná. Nebyla, to cool, je to kult, nebyla, jakoby, ale velmi takovej ne, je to kult, specifický. Jako, je to kult teď, jako prostě, že jo? Protože teď se o tom, no, jako už teď se to, o tom mluví. Jako. Bylo to kult vždycky. No, velmi, no, kdyby to nebylo kult, tak ale se jo, tolik jasně, peněz. Ano, undergroundový, rozhodně to nebylo no, to, masovka, to, no. Ani omylem. Každopádně, jako, já si myslím, že oni prostě to moc dobře vědí, že to prostě nemůžou udělat tak, jako, že to bude fakt jako Wasteland 2 v tom smyslu, že to bude prostě pokračování, jako... který prostě nebude brát ohledy na to, co se prostě v tom žánru odehrálo prostě od té doby, že jo, takže jo. Já si myslím, že já si myslím, že to jako docela jako bych souhlasil s tím, že oni se prostě budou snažit dělat něco jako co mělo být původně Fallout 3 jako. A jaké to? No, nevím, jestli se jim to povede, ale myslím, jaký je tvůj vztah k Falloutu 1 2? Hrál jsem jenom jedničku. A líbila se mi, a dvojku jsem nehrál nějak tenkrát. Mně to připadalo moc časově už náročný. Takže ale překládal jsi to, ne? Něco z toho mimochodem. Ne. Já jsem se podílel na tom překladu jenom nějakýma kontrolama. Jo, jako jo. Prostě, až to jste tehdy dělali v Levelu, že jo? Ne. To tenkrát překládal hlavně Radek, Friedrich, Tomáš Smolík a takhle ty kluci. To bylo dlouho předtím, než mi se s námi vůbec vysvětlil. Ne. To já už jsem jakoby dělal s Levelem něco. Něco jsem tam... Myslím, že jsem tam jako kontroloval nějaký ty texty, jako, že jsem je čet, ale jako zdaleka jsem se na to nepodíval tak jak ostatní. Mm-hmm. Od Wolfa je tady dotaz. Nejdřív nás stává všechny zdraví samozřejmě. Ahoj, Wolfe. A chce se zeptat na hru Dark Souls. To je jako dost na Petra teď, takže Petře, přestaň na chvíli psát SMS-ku a věnuj pozornost. Chci se zeptat na hru Dark Souls, která vyjde za chviličku na PCčku. Slyšel o ní hodně, že je to hra, co nám nic neodpustí, že budeme chcípat jak na běžícím pásu, že je rozlehlá, velká znovuhratelnost, tvarování, postavidla, libosti a tyhle ty věci. A že mu to zní trochu jakoby Diablo 3 na nejvyšší obtížnost. A ptá se, v čem je ta hra vlastně tak dobrá, a jestli to není jen pouhé prolézání oblastí, kde ho sejme každý bez, you know, prostě každý ho tam sejme, když tam vleze. Ne, není to Diablo a je docela těžký to vysvětlit, proto ta hra je ostatně tak jako hardcore, není to masovka. Není to Diablo, to je první, co je potřeba říct. Druhá věc je, že ta hra je, ano, je opravdu těžká a budeš umírat, ale to je proto, že jsi z her zvyklý na to, že hry nejsou moc logický, co se týče pravidel, jakoby a příčiny a důsledku, a tady to tak funguje. Tady třeba u spousty bosáků budeš chcípat, protože k ním přistupuješ tak jako k ostatním hrám umlátit. Nefunguje, prostě musíš logicky najít slabinu toho bosáka nebo té situace a zcela podle toho, co zjistíš, tak toho využít, jo. Pak už se nebavíme o tom, že ta hra je nějak jako brutálně těžká nebo nefér a tak dál. Není to jako klasická hardcore věc, která na tebe nahrne 1000 milionů prostě nějakých nepřátel nebo jednoho nějakého nepřekonatelně těžkého. Je těžká v tom, že je prostě velmi logická. Mm-hmm. A tím je zároveň i kouzelná. Jo. Myslím, že to si odpověděl dobře. Pojďme k poslednímu dotazu, který přišel do e-mailu od Johnnyho Carrera, který se chce zeptat na jednu věc, jako jeho kamarádi jsou tři, tak už přibližně 3/4 roku pracují na izometrickém otevřeném indie RPGčku a nyní se dostali do fáze, kdyby rozpracovaný produkt už šel prezentovat a chtěli by s ním začít vycházet ven nebo dávat o něm najevo. Začali také uvažovat o nějakém symbolickém crowdsourcingu, který by zaplatil alespoň třeba 2měsíční živobytí programátorovi. Přece jen práce jsou strašně pomalu, když sedíte 8 hodin v práci, máte rodinný život a tak dále. V branži se orientujete, myslí nás, víc, tak má ta dotazy, jestli
mají indie hry, za kterýma nestojí velká jména na Kickstarteru, ještě šanci? To je ten první dotaz. Já tam ještě dřív, než začnete odpovídat, tak si tady dovolím do toho vstoupit. Určitě šanci mají a prosím tě, když se podíváš do diskuzního fóra Fight Clubu na Games, tak zrovna nevím, jestli včera nebo předevčírem se tam ozýval Martin Kapalka, který je v Anglii a byl by ochoten poskytnout virtuální zázemí pro nějaký takovýhle projekt na právě službách, jako je Kickstarter, nebo jako je, vy jste to jmenovali před chvílí na balkóně? Indiegogo. Indiegogo. A to můžeš i od nás, mám pocit. Jo. A nicméně podívej se o toho fora, co přesně nám ten Martin píše a to ti třeba se spojíte a něco z toho bude. Nicméně otázka stojí. Mají indie hry, za kterýma nestojí velká jména na Kickstarteru, ještě šanci? No jasně, to není vůbec voky. To je to přesně jenom tak vypadá. To je ten Fargo říkal v tom rozhovoru, že si myslí, že ne, že nebo jako, že už to tak nebude. Jakoby, ale, to není pravda. Ale jo, není. Hele, rozhodně tím nic neskazíš. Ano, jakoby, Fargo to taky, že v určitý bublině. Já jsem to říkal už minule, prostě já jenom vzhledem k tomu, že my zrovna těch indie her recenzujeme na naše poměry docela dost, protože mě spousta těch her tam fakt jako přijde zajímavých. Jenom to množství, jakoby, třeba když se nám s minulým rokem a s tímhle rokem, těch jako opravdu zajímavých indie her, který vychází na Steamu, jo, a vlastně všude možně, tak jako je to nesrovnatelný. Jako, jo. Fakt je jich strašně moc. A to mluvíme o indie hrách, které jsou jakoby vydávané třeba už za jetýma týmama, který mají za sebou nějaké zkušenosti. Je to mix. Je to mix. Je to totální, dobrá, nicméně jako myslím mix, si, že odpověď na ten dotaz je, že ano, ještě mají stále na Kickstarteru šanci. A k tomu se váže vlastně tady další dvojice dotazů, já to spojím do jednoho. Jestli nevíme o nějaké evropské alternativě Kickstarteru, protože na něj se dá žádat jenom z Ameriky. Nebo když máte no, americkou jasně, adresu. Zrovna Indiegogo a já tady hledám ten druhý, který jsem měl. Takže jedna z těch služeb se jmenuje Indiegogo. My před chvíli jsme měli nikotinovou pauzu, tak jsme se o tom bavili na balkóně a evidentně Martin říkal, že je tam toho poměrně hodně a že to funguje a že je to možná teoreticky i starší služba než Kickstarter. Samozřejmě, to fakt nevím. Jako, teoreticky říkám teoreticky, ale není to samozřejmě taková masovka jako ten Kickstarter. Jo a druhý je třeba, jmenuje se to ulule.com. Jak? Ulule.com. To je něco relativně novýho, ale těch projektů, nejenom herních, to je jakoby na různý projekty, je tam taky docela dost. Jako počítej každopádně s tím, že jakmile to hodíš na nějakou takovouhle službu, tak potom třeba klidně i několik týdnů prostě strávíš tím, že budeš muset informace o tom, že to tam vůbec je, rozesílat, že jo, do všech možných herních médií a nejen do herních médií, na různý diskuzní fóra. Opravdu bude to jakoby full-time job, aby se o tom lidi dozvěděli a budeš to muset dělat ty. A ideálně si předtím zkuste nastudovat. A není těch materiálů úplně málo o tom, jak podpořit, jak sám podpořit to, aby tam lidi začali něco přispívat. Každopádně, jestli ta tvoje hra je hezká, a tím to tak jako uzavřeme, jestli je hezká a jestli je dobrá, to jsi určitě přesvědčený, že je, tak myslím, že tady Petr by určitě rád o ní informoval na Games, případně, jak tady neustále říkáme, že chceme nějaký nový hosty, nějaký zajímavý hosty, tak kdyby už to bylo v nějaké jako fázi, že už je to třeba na krajíčku dokončení, tak tě rádi tady přivítáme ve Fight Clubu. Mm-hmm. Tak a tím jsem, Lukáši, skončil s e-mailovými otázkami a předávám ti slovo. Tak tím pádem já zavírám, co? Slovo. Jo, slovo, dík. Jo. Tak. Tím pádem zavírám dotazy na chatu. Ne, že bych tam se teď už nějak moc hromadil, ale něco se jich nahromadit stihlo. Jednak mám, Petře, tobě připomenout od Eddieho nějaký maily, který si spray nepřečet nebo co. A kluci, to si řešte. Sounds like sound. Lidi posílám nějaký maily. Tak, to si vyřeš. Lidi furt posílají nějaký maily. No a víš, že máš občas si třeba je přečíst. Tak. No ale první regulární dotaz je od Kýze. Co říkáme na nový blok Warhorse od Dana, který se týkal... A co s ním? No, co na to říkáme? Na ten názor, který tam vyslal. Protože třeba ten Vompák byl mnohem lepší než ten poslední. No. Ten byl, tady ten poslední byl, jo. Ten poslední byl takový o tom jako trošku bušení v prsou, jako OK, no tak jako rozhodli se experimentovat, což je super a to je něco, co nám to můžu říct. Že? Overkill design? Cože?
No, no, jo. Hele, ten Bombpach byl fakt jako superový, ten se mě líbil. Já jsem se jako s tímhle aktuálním blogem a jsem se četl, jako v podstatě bych ho mohl podepsat, protože zároveň byl takový dost obecný. Jenom mi přijde, že on tam staví proti sobě takový to, že buď ty věci domýšlíš do důsledků a ta hra to nějak reflektuje, aby dávala smysl. Třeba takový to, že barbarky neběhají polonahý ve sněhu a tak podobně. Což jsou samozřejmě jako různý prostě, ale můžou, x různých důvodů. No, můžou, neměli by. Pokud se chceš tvářit seriózně, tak lidi by nejenom barbarky by měli ve sněhu běhat oblečený, pokud to nejsou zrovna nějaká rasa teplokrevných. No jasně. Mají tělesnou teplotu 450. A já jsem to psal, do té diskuze, že samozřejmě v 99% případů jako, to není zdůvodněný. Jako lidi smířce se s tím, že většina věcí v počítačových hrách nedává smysl. Odsamcať, právě to říkám a to je to, co mi přijde, kdy Dany taky to bere ode zdi ke zdi, ale tak on to má, že prostě že to není, že buď to nedává smysl vůbec, anebo to dává smysl do všech důsledků. Je tam prostor mezi, prostě a jsou určitý, když děláš vážnou hru, tak bys měl být nějakým způsobem uvěřitelný v rámci toho média samozřejmě. Jako je jasný, že on tam dává příklad Robinson's Requiem jako hry, která to prostě přehnala, až se nedala hrát, že jo. Jo, a máš prostě tam... Prostě i mi přijde vidět, co to tam tak nějak jako komentovat, jak mě překvapuje, jak prostě to všichni vidí. A to je vlastně, ty vole, já si tady udělám takový rant velmi stručný. Jo. Lidi tolik věcí, ty vole, vnímají ode zdi ke zdi, že ty prostě řekneš A. A oni z toho vyvodí, že to A je úplně na jednom extrémním konci, jasně, oproti černá, tomu, bílá, oproti tomu B. Nula, dobro, zlo, no. A vůbec jako, že tam je, ty vole, jasně, jo, a to mi přijde, že trochu je možná Danův případ, nechci mu teďka nějak jako zbytečně křivdit. Ale jinak jako ten článek nebo kompletně ten blok mi přišel, že jako tam postuloval tam takové obecné závěry, které mi přijdou, že jsou velmi rozumný a velmi smysluplný. Já to nečetl, takže se zdržuju komentáře. Je to blok, já jenom říkám, že ten jakoby, o té krajině byl fakt, jako, ten mě bavil mnohem víc. Ne? Jo, to o té krajině, tak to bylo taky hodně praktický, že tam řešil konkrétní věci. No. Tak, dál se nás ptá Mr. Wolf, proč se dlouho mluví o hrách, které měly nějaké velké problémy? Snese se dlouhý hejt a pak mezi nimi neprávem zapadnou ty dobré hry. Takže asi, že by si ty dobré zasloužily. Jo, to je to, co tady Lukáš zmiňoval naposledy, no, že se kritizuje, jestli dobře chápu to, že prostě ve Skyrimu po nějakém peči lítali draci pozadu, že jo, a že spousta lidí potom z toho usoudí třeba, kteří to nehráli, že je to špatná hra. Například už se nemluví o těch dobrých stránkách. Jestli to tak jako, spíš o těch dobrých hrách, jako kompletně, jakoby, že prostě je velký, dává se velký prostor různým průšvihům a takhle. Hele, já to jako, tak nevnímám. To je naše bublinka, jako, nebo bublinka těch konkrétních lidí, jako, to je vzhledem k tomu, že kolik prodal Skyrim kopií. Nějak bublinovat je to. No ale je to bohužel to samý, že jo. Skyrim je úspěšná hra. Prodal se spoustu kopií a to, že jakoby zrovna třeba u nás na Games ze známých důvodů se řešili nebo řeší pořád prostě pod každou diskuzí, která se týká něčeho kolem Skyrimu, se řeší, jaký to mělo chyby, tak to neznamená, že prostě obecný názor na tu hru je takovej, že měla nějaký jako brutální chyby. Jo. Já, ale teď on se ptá, jestli by se místo toho nemělo řešit úplně co jiného, to znamená ty dobrý hry. A tak ať to řeší, řeší ale. Se to, co prostě zajímá lidi, jako, no, to je jako, prostě jednoduchý. Jako. Hele, tohle je jako, já třeba vím, že z pohledu normálního člověka je velmi těžké se nějak vyjadřovat na Games, protože a teď teda jako... Není zajímavé, jestli je to opravdu specifikum českého národa. Není. Všiml jsem si, že ne. Ale většinou, když už se někdo chce vyjádřit, tak jsou to ty lidi, co prostě mají potřebu jako říct, že je to debilní, je to kretenský a tak dál. A chápu, a já jsem ten samej typ, já prostě klidně něco napíšu a než to ale odešlu, tak si řeknu, já na to kašlu, já to prostě smažu a vůbec se toho nebudu účastnit. Ale to je bohužel špatně a jako uvědomu si, že i já to dělám špatně, protože dokud to dobro, které chce jako prosazovat ty zajímavé věci, které nejsou vloženě negativní, se jako neprojeví, tak to, říká to hezky. To jo? Zlo logicky bude vítězit. Že? Tak. Zlu se nemá ustupovat, to je správný. Já teda taky to často je. Mažu komentáře, které už mám psaný. Tak. Kony se nás ptá, jestli vyjde Dragon's Dogma 2 na PCčku. To se nás ptáš trošku předčasně. To je jako kdybychom to věděli, tak to je asi napsaný na Games, ne? No, jako... Na hlavní stránce. Velkým písmem. Hele, třeba u Dark Souls to vyšlo a tam jakoby, jestli někdy ty kampaně, jakože ta
tak jako váš ohlas byl obrovský, tak uděláme i tuhle verzi. Jsou někdy nahraný, protože od začátku se ví, že jako ta PCčková verze třeba bude. Tak u Dark Souls je zjevný, že to fakt přišlo na základě ohlasu nějakých peticí, který u Dragon's Dogma, myslím, ten zájem jako asi teda úplně nebyl tak hlasitý, takže neudělali jedničku a nejsem si jistý, že udělají dvojku. Mm. Ale vzhledem k tomu, že dvojka nebyla oznámena, zatím se mluví o ní ty lidi, jako asi vyjde, ale nebyla oznámena a tak dál, neproběhly formality, tak bych to úplně neřešil jako dopředu. Prudislav píše tady, že na Capcom fóru se ptali Svena a prej se mu nedaří přesvědčit japonský headquarters. Sven jdi do toho. Jako. Je potřeba říct, že Sven je PR, takže ten řekne cokoliv, aby jakoby vypadal pozitivně, jo? Takže jako já bych tohle všechno bych bral fakt jako s odstupem. Okay. Azarot se ptá, jestli bude recenze Orcs Must Die 2. Já už jsem odpověděl, bude. Jo, ok. Kedaro, jak hodnotíte hry, kde je potřeba skill, který se vám třeba nedostává? Ideálně dostane na recenzi tu hru člověk, kterému se ten skill dostává. Ne, ona si myslí jako skill, že ty, když jako seš na 30. úrovni a nemáš páčení zámku a všude jsou zamčení dveře. Jo, to já bych to chápal teda tak, jak na to odpověděl Petr. Já myslím, že to nevím, jestli přímo teda Kedaro naráží na to, ale už jsem to zažil několikrát u video recenze. Je tam někdo prostě psal jako ty vole, jak to neumí hrát, tak jak to může recenzovat. Trošku něco jiného. Já si ani nemyslím, že by jako na druhou stranu něco tak, aby protože normálně hraješ úplně jinak. Ne, já to nebudu vytahovat, Petře. Ten Mass Effect. Ale já chci říct, jako já si myslím, tohle jako by zase součást takového toho odezdi ke zdi, že prostě lidi, kteří jsou třeba dobrý v nějaký hře nebo jsou zvyklí hrát fakt jako na nějakém levelu, že tam švihají třeba headshoty a tak. Tak jakmile vidí někoho, kdo to nedělá, tak mají za to, že tu hru neumí hrát. Jako, jo. To je blbou. Neumí hrát evidentně tak dobře jako oni, ale to neznamená, že by tu hru nemohl hrát a nemohl být nějakým způsobem hodnotit. Jako je druhá věc, pokud by prostě jako asi jsem-li zacvičený recenzent tahových strategií, tak jako se nebudu rvát o FPS, že jo? To no jasně, celkem jasně. Přesně tak. Jako přesně a tak. Nemělo by se to dít a mám pocit, že aspoň co to tak sleduju, tak na game se to neděje. Třeba tam opravdu jako, jsou lidi vyprofilovaní na to, jaký je jejich oblíbený herní žánr, případně jako který herní žánry zvládají a ten zbytek jako neberou, že? To jsou tam zase jiný. Aleš jako je vyprofilovaný. Na všechno ten nedělaný s ním, že hraje. Ne, na všechno, ale jako, což je na něm to úžasný, že? Jakože. Aleš, jseš dobrý. Je? Hlavně mě to vždycky baví. Myslíš Aleše Homolu, že? Ty Adama? Myslím Aleše Adama Smutného. Jo. Já chci říct, že... Prej máš nezdravou barvu. mě to nejvíc baví. Říká no, kdo? Diskuze. Někdo na který? Všechna. Co? Ne. Jo. Ne. No já nebudu už říkat nic. Tak. Nic, radši neříkej. Je nějaký červený. Mr. Don. Neví se náhodou něco nového o Metro Last Light? Těšíte se? No, poslední novinky, které byly... Myslíš o té hře, která už má v podstatě přesný jako termín vydání na začátku příštího roku? Tam se toho ví docela dost. Měli jsme rozhovor E3, měli jsme preview z E3, to zase není až tak dávno. Ještě potom preview vyšly nějaké informace, jestli si dobře uvědomuju. Vypadá to zajímavě. Jo? Nebo zajímavě. Vypadá to o trošku o chlup lépe, ale v podstatě stejně jak ta jednička. No. Super, to atmosféra, zvědavý, no. Super atmosféra, obyčejná hra. Samozřejmě zvědavě, mě na tom právě mrzí, že to vlastně, nebo ta jednička, že byla taková střívačka prostě, no, že ta atmosféra si říkala o něco trochu jiného. No. Na té stanici. Tak třeba to bude zajímavější. A Terc se ptá, jak se daří Gameshopu. Nakupují lidé, bude se rozšiřovat nebo pomalu umírá? To je otázka našeho vrchního ekonoma. Líbila se mu tam ta akce s těma vrtulníkama, tak něco takového by to chtělo prej. Martine, konec teď basketbalu. Tam bude akce na Assassin's Creed 3. Která se rozeběhne někdy příští týden asi. A no tak daří se mu tak nějak, tak normálně asi. No. Jakoby očekávali jsme možná od toho trošku víc, ale zase jakoby není to žádný průšvih. Rozumě bych neřekl, že jako umírá. Máme tam prostě spoustu plánů, ale teď je prostě, já nevím, poslední dva měsíce jsou z hlediska prodeje her dost jako mrtvolný období. A ještě prostě to, dejme tomu, pár týdnů bude, takže logicky prostě se to od toho odvíjí, jakože i o tom třeba nepíšeme tolik prostě na gamesech a tak. Ale jako určitě na ten konec roku se plánuje prostě několik zajímavých akcí.
Tak a poslední otázka je od Nooba, který se nás tak jako by obecně zeptal, jaké indie hry hrajeme. Jsem teď hrál Home, se to jmenuje, to je taková adventura, jako trošku linčovského střihu. Moc pěkná, doporučuju, kde chodíte s postavičkou, se proberete někde, že jo, jako vůbec nevíte, co se dělo předtím, a chodíte nějakýma místnostma a tam nacházíte nějaké svoje věci, o kterých nevíte, že tam byly, a tak jako nakonec co se vygradujete do toho, že nevíte, jestli jste prostě udělali něco hrozně špatného, jestli to skutečně byli vy, anebo jestli to byl někdo jiný a někdo na vás narafičil jako takovou past. A je to hra asi na hodinu, řekněme, je ta už starší, je třeba jako půl roku stará. Hra na hodinu, ale dá se myslím hrát asi dvakrát nebo třikrát a po každý bude mít úplně jiný výstup a úplně jiný vyznění, takže to doporučuji teď z té poslední doby, co jsem hrál za indie hry. Je indie hra logo Google? Asi ne, co? Google asi není moc indie. Tak si hrál Decathlon, udělal jsem 36 bodů. Jo, a hrál Decathlon, jasně. A hrál jsem Decathlon. A to už má moc velký komerční úspěch, to taky není. V Německu to trhá rekordy. To říká Lukáš akorát, tak jako, víme, že to jako je správný hipster, už jsem to přestal hrát třetí den, co se začal prodávat. Už to bylo moc komerční. Dobrý, už si zhodí další překážku. Jo, jako je fakt, že kdyby se mezi indie hry měly počítat věci, co vychází na iPhone, nebo kdybych je do toho jako nějak započítával, ale tak teď jsem hodně jako visel ve hře, která se jmenuje 100 Rogues a je ta úplně jako, je to neskutečná závislost. Je to prostě RPGčko takový generovaný a odevřený, ve kterém vždycky umřete a jde o to jako nazbírat co nejvíc bodů a je to fakt legrace. Satan přichází. Satan, já jsem se teďka konečně dostal k tomu. Co? Ty jsi to hrál? Co? Protože tam musíš sejmout Satana jakoby v tom. Ještě ne. Aha. Ještě to předjímá, ty má přetuchu. Já jsem na konto toho, jak jsme se minulý týden bavili, nebo pokračování další hře od těch lidí, co dělají Ester, tak jsem se podíval, konečně jsem jakoby, ne si zahrál v podstatě, ale jako zažil jsem si teda komplet jako Dear Ester, takže. Ano, to je paráda, no. Jo, a vlastně především jsem hrál Anu, takový to Anna a jako jméno ženský. A to je teda, jako je to adventura, to mě trošku otrávilo, no, že se tam musí přemýšlet, co? Ne. Jo. Ale do prdele. Pardon, Lukáši, vystřihneš to, víš. No jasně, já to původně chtěl napsat, já to mám koupený, já to mám rozehraný, jo. Ale já to nestihnu. A já to stihnu, jako podle tebe. Tak výborně. Co děláš příští týden, nic, v Kolíně se vláš. No to přesně tak, budu to psát v Kolíně, nebudu chodit na prezentace. Ne. Já ještě mám, já jsem ještě Rezonanc, už mám rozepsaný asi dva odstavce jako recenzi toho, to je další adventura. Já mám taky spoustu textů takhle rozepsaný. Je Political Machine indie hra? Ale to jsem si včera koupil. No vidíš. No, takže. Teďka nový díl. Nový díl. Nová inkarnace. No. Já jsem se konečně dostal k tomu, k Jamestownu, k tomu šmapu. A to je teda paráda. To mě baví extrémně a předtím mě nejvíc asi bavilo Sword and Sorcery, který mě nadchlo teda, když jsem se k němu. Můžeme říkat stříleč? Škoda, že se jmenuje Jamestown, tyjo, fakt to by mě to je, to je jediný zásadní nedostatek téhle hry, proč nemůže dostat absolutní hodnocení, protože samozřejmě to je jako Jamestown. Ti, kteří nosí hnědé kabáty, tak teď udělali ho. Tak a ještě teda poslední dotaz tady napsal Terc do chatu, jestli nedáme po dlouhé době zase Games Turnaj na stárech, čímž asi myslí starý automaty, doufám. Ne, to je tady, to je dotaz starý. Jo, počkej na Poker Stars, teď mi to došlo. OK, no. Tady. Já nevím, jako tak když se bude zájem, tak nevím. Tak to je všechno, Martine, co vyhraješ, tak musíš dát do financování. A někdo mi pak jako říkal, že prostě že to už bylo jako trošku moc hrát jako se čtenářima poker. No je to divný. Jako moc ve smyslu, jak dostat peníze jako, na games? Že to bylo takový, no, že oni to všichni spojovali s tím jako donate? Donatem a takhle. Ještě ke všemu, já jsem byl druhý nebo první, teď nevím. Takže to prostě bylo tak blbě. Jako, no. Tak já nevím, já, jako, když bude zájem, tak klidně napište maila a můžeme prostě, tam ta skupina pořád je jako založená, takže se tam může něco odehrát. No. To je celý. Takže mi předáváš slovo. Aha, s Terzem jsem dokonce byl počkej. V WhatsAppu, takže. Já bym někde. Ty já už ten chat úplně nechci. Do toho chatu to nemáte líst? Jo, vy dva konkrétně. Na chat je tady Lukáš, ty vole. Protože vždycky tady na chat byl Lukáš. Lukáš je spojovatelka. Odpovídal jsem dneska. Co? Na co? No čteš si, vnímáš tam ty ne, vole. Ne, jsi nedisciplinovaný, když je tady tvůj brácha, tak ten vůbec notebook nemá totiž. Ten se soustředí. To je debil. No to on o tobě říká proč taky. Proč furt pomlouváš, ty?
A tím skončily dotazy, takže se pojďme podívat na soutěž. Minule jsme vyhlásili soutěž o Inquisitora, o české oldschoolové RPGčko. Dokonce nám ho osobně přinesl Lukáš Macura a bohužel to nás nenapadlo, že ho může podepsat, no tak ho nepodepsal, takže je nepodepsané. Tak zavolám, tak to ještě podepíšem. Tak, to, nebo do toho to, můžeme kousnout. Hele, a... Takhle na rovinu, než to pošlu, tak úplně tak jako 3 týdny jako minimálně. Jo. Tak a teď víte, jak to tady chodí. A teď já jsem jim to říkal vždycky, že mě to trvá dlouho. Jako. Mluvili jsme tady o tom, že ten Inquisitor má poměrně hodně textu a proto jsme se ptali, kolik znaků, včetně mezer, má Inquisitor. Nepoužíváš, správná odpověď byla 9 milionů a vyhrál Ondřej Rusnak nebo Rušňák nebo Rusňák, těžko říct, který poslal jenom e-mail, takže by asi měl poslat i adresu, že jo? Já mu napíšu. Poslal jenom za 3 týdny ti, Ondřej. Hele, prosím tě, když tak jako napiš Petrovi dřív, než Petr napíše tobě, možná to něco jako urychlí. Já mu napíšu, jestli to chce s podpisem členů vývojářského týmu. Nebo aspoň distributora, vydavatele. Ano, centrálního vlastně, mozku Cinemaxu. Co je vlastně Lukáš, co vlastně dělal Cinemax na Inquisitor? To je vydavatel nebo vývojář? To je Batman. Inquisitora? No. To je vydavatel. Vydavatel. Jako publisher. Tak, a tohle to si nějak kluci vyřešte mezi sebou. Teda, respektive řekni bráchovi, aby to s Ondrou vyřešil. Já to tomu kreténu řeknu. A teď budeme soutěžit tady o 2 věci. Jedno z nich je... Triko. Dlouho jsme neměli tričko, co? Tohle jsme měli zase před nějakou triko. Ale já tu nebyl, já jsem máčkoval. Ale je pěkný. Je to L-kový triko, já si tam myslím, že je spíš XL-kový. No a normálně si ho vzal i Dan Vávra, že se mu líbí. Tyho. Jo, takže budete mít triko, po Danu Vávrovi. Triko posvěcený. Ne, stejný jako Dan Vávra, ne? Jo, takhle. Já ho takhle ukážu na kameru pro ty, kteří se dívají. Ghost Recon Future Soldier, takovýhle hezký obrázek to má vepředu. Když jim budu hodně hejbat, tak v tom špatném rozlišení nic neuvidíte. Dobře. A takovýhle hezký obrázek to má ze zádu. A je šedé. A je to L-ko, ale opravdu si myslím, že je to spíš americký L-ko, takže evropský. Já myslím, že jestli ještě na chatu Dangerous Dave, tak tohle je přesně triko, který by měl on vyhrát. A k tomu nádavkem dostanete klíčenku Driver San Francisco. On Petr uklízel. Našel spoustu zajímavých věcí. Ta klíčenka je pěkná, ty jo. Ta klíčenka je dobrá, je kovová. A ta hra je dobrá. Není to ta fleška zase, jako aby někdo nezaměňoval klíčenku. Ale většinu těch zajímavých věcí vyhodil. Hele, Driver. Tak. A tady tohle ty 2 věci dostane ten z vás, který správně odpoví na otázku, které aplikace by mě na virtuálních brýlích Oculus Rift, pamatuju si to dobře? Oculus Rift. Které aplikace by mi tam přišly, jakože jsou dobrý? Já jsem, myslím, vyjmenoval asi 3 nebo tak nějak, takže stačí, když odpovíte jednu, nějak jako to trefíte. Když odpovíte všechny 3, tak se nezvyšuje, nebo 2, nebo kolik jich bylo, tak se nezvyšuje vaše šance na vítězství, stačí opravdu jenom 1. A ze správných odpovědí Petr příští týden vylosuje jednoho z vás a ten dostane tady tyhle ty 2 věci, triko, Ghost Recon a klíčenku Driver. Ty odpovědi samozřejmě posílejte na e-mail podcast@games.cz. Že jo, Petře? Jo. A to by bylo všechno. Úplně, ale úplně všechno. A proto se s vámi rozloučíme postupně, jak jsme se představovali, to znamená vrchní ekonom Games.cz, díky za návštěvu. Naslyšenou. Potom naše spojovatelka, Uhura Grigar. Ne? Tvoje Uhura je pěkná. Co je? Jo, ty se vlastně neloučíš. Aha. Proč? A můžeš se rozloučit jako spojovatelka? Já si bohužel nepamatuju žádnou uhuřinu hlášku. No, jako Klinger. Já jsem myslel v tom pořadí, že jsme se rozloučili, ale v tom případě jsem to trošku popletl, protože spojovatelka musí ještě chvíli sedět. Takže se rozloučíme i s naším speciálním hostem, bratrem Petra Poláčka. Petrem, díky, že jsi přišel. Petře, pozdravuj bráchu. Na zdarově. A já se loučím též, ale ještě nikam neodcházejte, protože naše spojovatelka se s vámi rozloučí 90. pravidlem klubu rváčů, které zní... Za všechno může Bach.